Takže já si dovolím zahájit webinář Národního pedagogického institutu, který se dnes bude věnovat tématu jak na přijímací pohovor na střední škole. Webinář jsme připravili ve spolupráci s kolegy z Ministerstva školství, aby jsme vám přinesli co nejvalidnější informace i z oblasti legislativy a zároveň jsme se zamýšleli nad tím tématem, jak ulehčit školám přípravu pohovoru, která v letošním roce na některé školy padne a budou se jí muset věnovat. Takže jsme s kolegy z Národního pedagogického institutu a s dalšími externími kolegy připravili informace k tomu, jakým způsobem by se dalo k této otázce přistupovat a zároveň jsme oslovili kolegy ze dvou středních škol, kteří již mají zkušenost s realizací těchto pohovorů z minulých let, aby se s námi podělili o zkušenost. Všechno, co dneska budeme říkat, je vlastně naše nabídka na to, jak vám ulehčit tu cestu přípravy pohovoru. Není to tak, že všechno, co tady řekneme, musíte dělat. Je to vždycky na té střední škole, jak se rozhodne k tomu tématu přistoupit, ale my jsme se poctivě snažili vlastně vám sebrat všechny informace tak, abyste je měli na jednom místě a abyste si potom jednoduše mohli vlastně ten pohovor nějakým způsobem nadizajnovat. Takže já vám děkuji, že jste se dneska připojili. Program bude následující. Nejdřív bude mít půlhodinové vystoupení kolegyně z Ministerstva školství Barbora Krčmářová, která nás provede vůbec legislativním kontextem celé problematiky. Na ní bude navazovat kolegyně Markéta Slezáková s příspěvkem aktivní a pasivní znalost češtiny a budeme se zamýšlet nad tím, z jakého úhlu pohledu se na to můžeme podívat. Potom budou následovat zkušenosti s realizací pohovoru kolegyni ze střední školy informatiky, poštovnictví a finančnictví z Brna se podělí o své zkušenosti a své vlastně dosavadní zážitky s pohovorem a poprosili jsme je, aby vlastně pohovořili o tom, co můžou být silné stránky, slabé stránky toho procesu. Na ně naváže kolegyně, paní ředitelka ze gymnázia ze Zatlanky se zase svojí zkušeností a zavírat budeme příspěvkem Markety Slezákové a Radima Ošmery, kteří vlastně shrnou celou tu dnešní debatu a ty dnešní příspěvky a budeme se snažit vám vlastně jednoduše shrnout to, jak k tomu přistoupit. Tak už jsem došla až do této fáze, takže já předám slovo Báře Krčmářové z Ministerstva školství a poprosím ji o její příspěvek. Děkuju. Tak dobrý den, já všichni zdravím. Děkuju vlastně za zájem účastníků o toto téma a děkuju velmi kolegům v Národního pedagogického institutu, že se ujali tohoto nelehkého úkolu uspořádat tento seminář, webinář, protože vím, že to není jednoduché přemluvit nějakou školu, která byla ochotná prezentovat, jakým způsobem ona se postavila k tomuto tématu. My víme, že legislativně v podstatě ten způsob přijímání uchazečů z zahraničí je nastaven poměrně volně a to právě potom v terénu působí takovou určitou nejistotu, že v podstatě ředitelé si nejsou jistí a nevědí, jak tomu mají, mohou, musí přistoupit. Dává to prostor pro velkou kreativitu, která ne vždycky je v pořádku a v podstatě může zakládat určité jakoby problémy. A to zejména s ohledem potom na nějaká odvolání proti teda rozhodnutí v tomto případě o nepřijetí toho daného uchazeče. Takže abych asi na úvod chtěla říct, že důležité je vlastně to nejdůležitější, ten rozhovor nebo respektive to, ten celý proces toho přijetí uchazeče ze zahraničí konat s ohledem a s myšlenkou na to, že v podstatě může dojít k odvolání a dochází k němu a odvolací orgán potom musí mít možnost a prostředky nějakým způsobem rozhodnout, proč
k tomu danému teda rozhodnutí došlo. Takže to je asi jako nejdůležitější, co bych chtěla říct na začátek a budu to ještě v průběhu opakovat. Je potřeba prostě zaznamenávat co nejpřesněji ty vaše kroky. A pokud tomuhle dojde, tak v podstatě si nemyslím, že by nutně to muselo potom zakládat na nějakém problému. Tak, o tomto mém úvodu já se pokusím připojit svou prezentaci. Tak, zeptám se, jestli je vidět. Ano, vidíme. Vidíte, výborně. Tak, ta prezentace vlastně vychází z velké části z materiálu, který je zveřejněn na webových stránkách ministerstva. To znamená, ti pečliví z vás, kteří znají stránky k přijímacímu řízení, kde vlastně zveřejňujeme všechny dokumenty, zveřejňujeme tam termíny, zveřejňujeme informace o přijímání třeba na gymnázium se sportovní přípravou, žáků se speciálně vzdělávacími potřebami, tak tam je i toto přijímání uchazečů ze zahraničí. Ten materiál poměrně každý rok se snažíme rozšířit, protože to téma obecně je čím dál jakoby palčivější a čím dál víc ředitelů škol přijímání uchazečů ze zahraničí řeší. Je to znát každým rokem a v letošním roce je to tedy ten nárůst dotazů, s kterými se setkávám, naprosto enormní, a to samozřejmě teda zejména vzhledem k ukrajinským uchazečům, ale i obecně teda těch uchazečů ze zahraničí každoročně obrovsky přibývá, takže jako myslím, že určitě nastane doba, kdy se s tím setká prakticky každý ředitel střední školy. Tak, já začnu legislativou. Tak co nám vlastně říká školský zákon? Školský zákon typicky v paragrafu 20 odstavec 4, to určitě zná každý z vás, říká, že osoby, které získaly předchozí vzdělání ve škole mimo území České republiky. Tak, teď se pozastavím nad tím územím mimo České, mimo, na tou lokalizací mimo území České republiky. Opravdu se to týká škol, které nepůsobí v České republice, takže typicky mezinárodní školy na území České republiky prostě do toho nespadají, respektive uchazeči z těchto škol. Jsou to typicky takové ty mezinárodní školy, Park Lane, francouzské liceum a tak dále. Tak tyto školy jsou sice mezinárodní, ale jsou na území České republiky a proto nespadají pod tento paragraf 20 odstavec 4, to znamená, nemají právo na ty úlevy, které z toho vyplývají. Tak, takže je to teda mimo území České republiky při přijímacím řízení ke vzdělávání ve středních a vyšších odborných školách, na ty se občas zapomíná, se jim promíjí na žádost přijímací zkouška z českého jazyka, pokud je součástí přijímací zkoušky znalost českého jazyka, která je nezbytná pro vzdělávání v daném oboru vzdělání. Škola u těchto osob ověří rozhovorem. Tak, ještě se vrátím k té terminologii nebo k tomu vymezení těch uchazečů. Tak řekla jsem, že se to teda netýká uchazečů z mezinárodních škol na území České republiky. Vychází se z toho, že oni se prostě s tím českým jazykem setkávají povinně ze školského zákona, mají povinnost mít kmenovou školu a prostě mají jiné podmínky, než je ten uchazeč, pokud je mimo území České republiky v zahraničí. Těchto teda uchazečů se to netýká. Ráda bych zdůraznila, že nezohledňujeme vůbec občanství. Jo, to znamená, že stejně se přistupuje k uchazečům, kteří jsou českými občany a uchazečům, kteří nejsou českými občany. To se často plete, často v podstatě na to někdo poukazuje, že to není v pořádku, prostě na to každý má jiný názor. Každopádně opravdu se posuzuje jenom to místo vzdělávání. K tomu bych ještě ráda podotkla, že v podstatě asi před rokem, před dvěma jsme udělali nový výklad pro uchazeče. Většinou se právě jedná o uchazeče s českým občanstvím, kteří studují teda na zahraničních školách, ale mají zároveň kmenovou školu v České republice. Tam byl takový nejednotný přístup, kdy zejména u evropských škol, některé evropské školy mají český jazyk zařazený, některé nemají, některé vydávají osvědčení, někdy to potom vydává kmenová škola, to jakoby až vysvědčení. Byl v tom jakoby velký
tí zmatek, když to tak řeknu, takže my jsme jakoby jednoznačně stanovili výkladem, že i tito žáci, ačkoliv mají kmenovou školu a konají zkoušky v České republice a dostávají teda z české školy na vysvědčení známku z českého jazyka a dále potom z těch dalších předmětů dějepisu a zeměpisu, tak i tito žáci, pokud primárně studují v zahraničí, tak mají nárok na to prominutí zkoušky z českého jazyka. Tak, ta doba, která ta posuzovaná doba, je v podstatě tématem, které se jako dlouhodobě řeší a je zase tak neúplně jakoby šťastně definovaná v tom školském zákoně, protože tam se říká, že jde o předchozí vzdělávání, ale v podstatě není nikde přesně definováno, jak to předchozí vzdělávání má být posuzováno, jak je v podstatě dlouhé a jakým způsobem by se jako vyhodnocovalo. Takže my říkáme, že v podstatě se, ačkoliv je řečeno předchozí vzdělávání, tak se fakticky posuzují ty 2 roky, respektive dvě vysvědčení, které podle vyhlášky uchazeč dává přihlášce, typicky teda v 9. ročníku se posuzuje 8. a 9. ročník základní školy. Pokud je ten žák v zahraničí, tak tedy má nárok, pokud není v zahraničí, tak nárok nemá. Asi jste se setkali s problematikou uchazečů, kteří přijdou jenom do 9. v uvozovkách jenom do 9. ročníku, to znamená, studují v České republice v podstatě půl roku a tímto výkladem oni vlastně ztrácejí nárok na to prominutí zkoušky z českého jazyka, což si uvědomujeme, že to je obrovský problém pro tyto uchazeče a proto byla potřeba, veliká potřeba nějakým způsobem jiným definovat, jak bude to předchozí vzdělávání posuzováno. Možná jste postřehli koncem loňského kalendářního roku. Byla navržena taková poměrně veliká novela školského zákona, která teď probíhá, prochází připomínkovým řízením. A v té novele školského zákona my tam tedy jednoznačně stanovujeme, jak vidíte v tom druhém odstavci, nové znění, kde v podstatě my definujeme, že se posuzují 4 roky, respektive v posledních 4 letech, pokud ten uchazeč 2 roky pobýval v zahraničí, studoval v zahraničí, tak potom má nárok na prominutí zkoušky z českého jazyka. Je to tedy ten důvod, je jednak, že jsme se rozhodli posuzovat druhý stupeň základní školy, což se nám zdá adekvátní, a ty 2 roky si myslíme, že jsou také adekvátní. 8. a 9. ročník přijímacím zkouškám považujeme za dostatečný a vyřeší se tam ten problém uchazečů, kteří přijdou až do 9. ročníku, kteří teď v podstatě do toho nároku spadnou. Ta doba, která je stanovená, ty 2 roky ze 4, je tématem rozsáhlých diskuzí, takže já zatím nedokážu říct, v jaké podobě ta novela školského zákona bude přijata. Je možné, že dojde ještě k určité úpravě, ale za ministerstvo jsme navrhli toto. Ještě možná zmíním jednu takovou možná nepodstatnou úpravu v té novele školského zákona, protože na ten odstavec 20, na ten paragraf 20 odstavec 4 nám navazují ve školském zákoně nějaké další paragrafy. V paragrafu 60b je vlastně explicitně řečeno, že žák, tedy, který splní tu podmínku paragrafu 20 odstavec 4, tak nekoná jednotnou zkoušku z českého jazyka. Už tam ale nebylo dál řečeno, co by se dělalo, kdyby konal školní přijímací zkoušku z českého jazyka. Proto se dalo do vyhlášky takové dovysvětlení, do paragrafu 14, kde vlastně řečeno, že nekoná jednotnou zkoušku z českého jazyka a zároveň všechny části školní přijímací zkoušky, které ověřují znalost českého jazyka. Tím vlastně bylo myšleno, že pokud si dá škola, ať maturitní, ještě nějakou další zkoušku z českého jazyka, nebo i nematuritní obor vzdělání si dá jenom zkoušku z českého jazyka, tak v podstatě ten uchazeč také nekoná. Ale bohužel ta formulace
znalosti, které ověřují znalost českého jazyka, je taková nepřesná. Myslím si, že do důsledku můžeme říct, že všechno ověřuje znalost českého jazyka, tak se vlastně do té novely teďkom školského zákona dává upřesnění, že se vlastně vyndávají části školní přijímací zkoušky, které se týkají vzdělávacího oboru český jazyk a literatura. Tím by mělo být jednoznačně řečeno, že to opravdu je v podstatě gramatika a v podstatě opravdu jenom to, co se týká vyloženě českého jazyka, protože učitelé nebo ředitelé škol často nevěděli, když mají třeba všeobecný přehled, jestli to tam, jestli to mohou uchazeči ze zahraničí jakoby umožnit dělat nebo nemají mu to umožnit dělat. Dále třeba typicky řešíme hodně pedagogické školy, kdy v podstatě pedagogické školy mají talentovou zkoušku, která se týká spíš třeba logopedického hlediska a opět oni nevědí, jestli těm uchazečům ze zahraničí mají tu zkoušku vyjmout nebo jim mohou, musí nechat, mohou nechat a tak dále. Takže se to lépe specifikuje v té novele. Tak, takže tohle jsou informace obecně uchazečům ze zahraničí a v loňském a v letošním roce máme samozřejmě ještě specifickou kategorii uchazečů a to jsou uchazeči z Ukrajiny. Tak v loňském roce vlastně celou tu problematiku řešil zákon Lex Ukrajina, v letošním roce zůstalo v zákoně Lex Ukrajina jenom nějaké jakoby omezené ustanovení a odkazuje na opatření obecné povahy. A v tom opatření obecné povahy vlastně je dále specifikováno, jakým způsobem přistupovat k žákům s vízem strpění nebo dočasné ochraně. Ta terminologie je různá. Tady bych ráda upozornila, že se to opravdu týká jenom těch žáků cizinců podle zákona Lex Ukrajina. To znamená, ten žák cizinec se musí prokázat tím potřebným vízem. Já jsem vám tady napsala čísla těch víz. To vízum má podobu buď štítku v pase, nebo razítka v pase, nebo pokud dítě nemělo pas, tak dostalo takový jako specifický formulář, kde je vlastně uvedeno číslo toho víza a z toho tedy vyplývá, že žák do této kategorie spadá. My tady máme poměrně velkou kategorii dětí, uchazečů, kteří v podstatě uprchli z důvodu konfliktu na Ukrajině, ale protože třeba tady už měli rodinu nebo z nějakých jako jiných formálních důvodů nedostali to vízum strpění. Často jako typické je, že mají získali rovnou trvalý pobyt, tak tam prostě musím upozornit, že opravdu tyto žáci do této kategorie nespadají a nemají nárok na ty úlevy, které umožňuje opatření obecné povahy. To znamená, pokud žák z Ukrajiny nespadá do té kategorie cizince podle zákona Lex Ukrajina, jediné, co má možnost, je, že musí navštívit školské poradenské zařízení a to umožní teda navýšit část přijímací zkoušky, případně překladový slovník, ale na ty další úlevy nárok nemá. Tak, další tedy slide ještě upřesňuje podmínky přijímání žáků z Ukrajiny, protože bych řekla, že to bude pro vás v letošním roce úplně takový jakoby nejtypičtější kategorie a nejčastější způsob přijímání uchazečů. Tak na co všechno mají tito uchazeči nárok? Ze zákona Lex Ukrajina vyplývá, to tam zůstalo už loňského roku, že pokud nemají vysvědčení, ztratili ho, nepřivezli si ho, tvrdí, že ho nemají, tak toto vysvědčení mohou nahradit čestným prohlášením. Takže typicky v letošním roce oni budou pravděpodobně zařazení do 9. ročníku, takže základní škola jim vytiskne přihlášku se známkami z 9. ročníku a z 8. ročníku z Ukrajiny to vysvědčení mít nebudou. To znamená, oni úplně volně na další list papíru napíšou, že čestně prohlašují, že vzdělání z 8. ročníku bylo takové a takové. Vypíšou tam předměty, které měli
a vypíšou tam známky, které měli a podepíšou ten dokument. Dala jsem vám sem do té prezentace převodní tabulku známek. My jsme ji vydávali už v loňském roce, dostali jste ji do datových schránek, ale chápu, že se třeba obtížně dohledává, takže tady není vidět na té prezentaci, ale když si zvětšíte ten obrázek, tak tam uvidíte, jak se převádí ty známky z Ukrajiny podle našeho metodického doporučení a podle konzultací s ukrajinskou ambasádou, tak jsme v podstatě se dohodli na převodu tímto způsobem, takže bych doporučila převádět teda podle této tabulky jejich známky a jejich hodnocení. Tak, žák, který to vysvědčení má, tak by měl správně podle legislativy, a tam není žádná úleva, dát úředně ověřenou kopii toho vysvědčení, přiložit k přihlášce a dále by měl přiložit úřední překlad toho vysvědčení. Tady bych chtěla upozornit, že už jsme v loňském roce žádali ředitele škol, aby ten úřední překlad nevyžadovali. Je to ve vaší kompetenci. Pokud ředitel školy sdělí, že překlad nepotřebuje, rozumí tomu, tak jej ten uchazeč přikládat nemusí, takže bych apelovala, poprosila, ať na tom netrváte, protože samozřejmě je to finančně náročné pro ty uchazeče a spíše to nutí třeba obcházet nějakým způsobem to přiložení vysvědčení a spíš to nahrazovat čestným prohlášením, protože to je samozřejmě jednodušší pro ně. Takže to, tím jsme se dostali od čestného prohlášení, které stanovuje zákon Lex Ukrajina. Jsme se dostali k úlevám, které nám umožňuje opatření obecné povahy. A tam jsou v podstatě tři takové základní možnosti úlevy pro ty uchazeče a je to teda primárně to, že mohou žádat o prominutí zkoušky z českého jazyka, i když už v 9. ročníku chodili do základní školy. To je to, co jsem říkala na začátku. Standardní cizinec, pokud v 9. ročníku chodil do české základní školy, nárok na prominutí zkoušky nemá. Žáci z Ukrajiny díky tomu opatření obecné povahy tuto možnost mají. Takže oni volnou formou zase napíšou na volný list papíru, že žádají na základě opatření obecné povahy ze dne, myslím, že 27. října 2022, žádají o prominutí zkoušky z českého jazyka a zároveň mají možnost požádat, nemusí, ale předpokládám, že o to mít zájem budou, takže mají možnost požádat o konání jednotné zkoušky z matematiky v ukrajinském jazyce. To znamená, je to stejné jako v loňském roce. Ta jednotná zkouška z matematiky se překládá do ukrajinštiny a žáci, tedy kteří spadají pod to opatření obecné povahy, tak ji mohou konat v ukrajinštině. V letošním roce je tam mírná úprava. V loňském roce ještě navíc měli navýšení času o 25%, i když konali v ukrajinštině tu zkoušku z matematiky. V letošním roce už jsme uvažovali tak, že v podstatě jsou adaptovaní, ty testy už viděli, mají už k dispozici loňský test v ukrajinštině, to znamená to navýšení času už v podstatě tam nemají přiznané automaticky. V případě, že mají nějakou speciální vzdělávací potřebu, tak samozřejmě mohou jít do poradny a poradna jim může to navýšení času přiznat, ale standardně tam to navýšení času není. Je tam to navýšení času v případě, že žák koná školní přijímací zkoušku na škole a nekonají v ukrajinštině, což je také umožněno školám vlastně přeložit písemný test do ukrajinštiny. Pokud jí koná teda v českém jazyce, tak tam má automatické navýšení času o 25% a překladový slovník. Je to z toho důvodu, abychom administrativně nezatěžovali školská poradenská zařízení, takže to vyplývá z toho opatření obecné povahy. Ráda bych zdůraznila, že v té ukrajinštině opravdu mohou konat jenom písemný test, to znamená, pokud se koná pohovor, pokud se koná nějaká praktická talentová zkouška, toto by měly konat standardně v českém jazyce. Tak a oproti loňsku je tam navíc, že musí přiložit jako další přílohu kopii toho dokladu o vízu strpění. V loňském roce to tam nebylo, ale tím, že právě teď se nám ty kategorie rozpadly, tak je potřeba, aby ve správním spise byl založena i vlastně jako tato, byl založený i tento dokument.
Jenom ještě jednou zmíním, už jsem to zmínila, všechny tyhle ty přílohy mohou být volně, volnou formou, není na to žádný formulář. Mám tady poznamenáno Meta, v loňském roce dělala takzvaný infobalíček přijímacímu řízení, tam byly vzory dokumentů, dívala jsem se v letošním roce, nejsou aktualizované, takže je to spíš pro vaši informaci, že to existuje, jenom třeba pro inspiraci, ale není to potřeba. Ti žáci opravdu to mohou napsat jenom volně formou přílohy. V případě, pokud se jim to vejde na rubové straně té přihlášky, je v podstatě poměrně velká kolonka, která se jmenuje zájmy uchazeče nebo něco takového, tak klidně, pokud jenom žádají o prominutí zkoušky z českého jazyka a konání v zkoušky z matematiky v ukrajinštině, tak stačí touto jednou větou to klidně napsat jenom na rubovou stranu té přihlášky. Tak, a teď teda už se dostávám od těch obecných informací, které se týkaly přijímání uchazečů v zahraničí, tak už se dostávám k tomu vlastnímu rozhovoru, jakým způsobem konat, jak ho konat a tak dále. Více vám určitě řeknou kolegy, některé budou následovat a řeknou vám svoji praxi, protože legislativa v podstatě v tomto, jak jsem říkala, poměrně vágní a poměrně volná. Tady bych jenom chtěla říct, častý dotaz, který se ke mně dostane, se týká oboru vzdělání bez maturitní zkoušky, protože u oboru vzdělání s maturitní zkouškou tam je to jasné, tam prostě je ta jednotná přijímací zkouška odpuštěna, ale u těch oborů vzdělání bez maturitní zkoušky v podstatě není úplně zřejmé, jestli se má vždycky ověřovat znalost českého jazyka nebo v jakých případech. Takže bych chtěla říct, že opravdu je to myšleno tak, že to je náhrada za školní přijímací zkoušku. Jinými slovy, pokud se ani u ostatních uchazečů neuvěřuje žádným způsobem znalost českého jazyka, žádnou školní přijímací zkoušku, nekonají z českého jazyka, tak by se vlastně neměla ta znalost ověřovat ani u uchazečů ze zahraničí. Nicméně samozřejmě si uvědomujeme, že i prostě na oboru vzdělání bez maturitní zkoušky je potřeba, aby ten uchazeč se alespoň částečně domluvil. Takže si umím představit, že se třeba do kritérií přijímacího řízení dá ředitel, že se přijímací zkouška ověřuje například známkou z českého jazyka na vysvědčení, pokud tato známka chybí, tak bude nahrazena tím rozhovorem. To možné je, ale nesmí opravdu dojít k žádnému jako znevýhodnění v podstatě uchazeče z zahraničí a zatížení ho něčím, co ostatní uchazeči nekonají. Tak, v podstatě žádné další konkrétní podmínky stanovené není. Říkáme tomu rozhovor, což je taky takový termín, který nemusí být úplně šťastný, protože si umím představit, že je potřeba jakoby zkusit i písemnou formu, zejména teda třeba teď uchazečů z Ukrajiny je potřeba vyzkoušet, jestli umí latinku. Takže není potřeba úplně dogmaticky se držet toho termínu rozhovor, ale samozřejmě pokud zkoušíte písemný projev, tak by nad tím písemným projevem měl nějaký rozhovor proběhnout. Tak, důležitá informace. Neposuzuje se znalost českého jazyka v celé své šíři, ale pouze elementární znalost nezbytná pro vzdělávání v daném oboru. Tak ten paragraf 20 odstavec 4 říká, že v podstatě ověřujeme rozhovorem, zda je uchazeč schopný studovat daný obor vzdělání. Jinými slovy, my jakoby úplně nezkoumáme, jak umí mluvit, takovou tu jako slovní zásobu komunikativní úplně prostě v celé šíři, ale spíš bychom se měli zaměřit, zda má nějakou terminologii v tom daném oboru vzdělání, zda je schopný se v tom daném oboru vzdělání vzdělávat, zda má třeba i zájmy týkající se toho daného oboru vzdělání. Já si uvědomuji, že ta hranice je velmi tenká, kde ověřujeme celou šíři a kde ověřujeme daný obor vzdělání, takže samozřejmě
se může od nějakých širších témat, která jsou třeba pro ty žáky, pro ty děti příjemnější, tak se může přejít k užším tématům toho daného oboru vzdělání. Ale vždyby se to alespoň částečně mělo toho daného oboru dotknout. Zároveň ale nesmí ten rozhovor přesáhnout znalosti, které stanovuje rámcový vzdělávací program. To znamená, pokud ten uchazeč bude dělat přijímací zkoušky na, dejme tomu, hotelovou školu nebo kuchaře, tak nesmím po něm chtít, aby řekl recept nebo jak se něco uvaří. Můžeme po něm chtít nějakou obecnou slovní zásobu, ale určitě ne něco, co už by se měl naučit na tom daném oboru vzdělání a co třeba ani neumí samozřejmě ostatní uchazeči z České republiky. Tak. Teď něco k technice. My doporučujeme, nebo je určitě lepší, když ten rozhovor je v komisionální formou, protože zase je to lépe prokazatelné, určitě prostě je lepší, když se na nějakém verdiktu shodne více pedagogů, než aby to měl rozhodovat jenom jeden pedagog, takže určitě je lepší, když to dělá komise, ale není to nikde stanoveno. Takže je to zase na vašem posouzení, na vašem rozhodnutí. Asi důležité je, ale k tomu se dostanou další kolegyně, aby hovořil ten zkoušející pomalu, srozumitelně, myslel na to, že je to samozřejmě těžké, je to i psychicky náročné pro toho žáka hovořit v cizím jazyce, takže na tom jakoby myslet a používat takovou slovní zásobu a takovou formulaci vět a slov, aby zbytečně v podstatě nedostával ten žák do stresu. A určitě, já tady mám, že je vhodné z rozhovoru učinit záznam, jednoznačně to doporučuji, je to prostě potřeba, tak jak jsem říkala, z důvodu potom rozhodnutí odvolacího orgánu. Tak, termín. Kdy k tomu rozhovoru může dojít? Na oborech vzdělání je asi takový nejčastější způsob, že ten rozhovor si dává ředitel školy do doby, kdy ostatní uchazeči píšou jednotnou přijímací zkoušku z českého jazyka, takže to je asi takové nejjednodušší. Ten uchazeč tam přijde z důvodu konání zkoušky z matematiky a bude následovat rozhovor z českého jazyka. V loňském roce jsem se setkávala hodně s přístupem, kdy ti ředitelé škol počkali až po tom, co vlastně ten uchazeč vykonal zkoušku z matematiky, nějakým způsobem se podívali na to, jak vlastně ten žák jako by prospíval, udělali si představu. Týká se to zejména teda uchazečů ne z Ukrajiny, ale z zahraničí, ti, kteří dělají matematiku v českém jazyce, to znamená, oni pokud jako rozumí v té matematice tomu jazyku, tak je samozřejmě pravděpodobné, že budou rozumět i potom při nějakém ověřování jazyka. Pokud konali v ukrajinštině, tak třeba je dobré si prostě udělat obrázek o tom žákovi, jakým způsobem přistoupil k té matematice a jakým způsobem třeba i osobnostně fungoval. Ale ten termín zase není stanovený. Jediné, co je stanovené, že musí rozhodnout, že musí proběhnout před rozhodnutím o přijetí, případně nepřijetí ke vzdělávání. Takže ten termín je v podstatě až do vydání toho nebo vyvěšení těch výsledků přijímacího řízení, což je v letošním roce až 3. května. Vychází nám tam vlastně víkend a svátek, takže v letošním roce až 3. května dochází nebo je takový nejzazší termín vyvěšení výsledků přijímacího řízení. Tak a výsledek. Výsledkem je vždy buď ano, žák uspěl v přijímacím řízení, nebo jsem rozhovor z českého jazyka, nebo ne, neuspěl. To znamená souhlasné či nesouhlasné stanovisko s tím, zda může být uchazeč přijat.
Tam, jak jsem říkala, že ten rozhovor má směřovat k nějakému konkrétnímu nebo k tomu konkrétnímu oboru vzdělání, tak v podstatě se může stát, že ten uchazeč koná na dva obory vzdělání, dva rozhovory, na jeden obor vzdělání přijat je, na druhý není. Není to vlastně nic proti legislativě, někdy jsem se setkávala s tím, že samozřejmě jsou nespokojeni ty uchazeči, proč když na jeden obor vzdělání vzali, na druhý mě nevzali, je to zcela v pořádku. Tím, že právě ten rozhovor má být směřovaný k tomu danému oboru vzdělání. Samozřejmě je jasné, že na gymnázium jsou jiné požadavky než na obor vzdělání bez maturitní zkoušky, takže i vzhledem k té náročnosti toho studovaného nebo požadovaného oboru vzdělání je samozřejmě logické, že nemusí ten výsledek být totožný. Tak, pokud tedy ten uchazeč nevykoná rozhovor úspěšně, to znamená výsledkem toho rozhovoru je neuspěl, tak nesplnil kritéria přijímacího řízení. To znamená, ten žák, i kdyby, nebo ten uchazeč, i kdyby všechny ostatní výsledky měl v podstatě na plný počet bodů, tak nemůže být přijat, protože on jakoby nesplnil nějaký cut-off score, můžeme říct. Takže vy potom, pokud vyhlašujete výsledky přijímacího řízení a máte třeba v jedné kategorii přijaté uchazeče, v druhé kategorii nepřijaté z důvodu převisu uchazečů, z důvodu vyššího počtu uchazečů, než můžete přijmout, tak tento žák je v třetí kategorii, kde je nepřijat z důvodu nesplnění kritérií přijímacího řízení. Pokud si stanovujete nějaké cut-off score, nepodkročitelnou hranici, tak bude vlastně v této kategorii s ostatními uchazeči, kteří nesplní ten stanovený cut-off score. Tak, ještě tady mám vlastně poznámku k redukovanému hodnocení, protože vím, že to v podstatě také působí určité obtíže, jakým způsobem se k tomu postavit. Důležité je, že to redukované hodnocení se dělá ze všech podkategorií toho přijímacího řízení. To znamená, není to jenom na základě výsledků té matematiky, ale opravdu je potřeba vzít výsledky z matematiky, které vám pošle CERMA, to znamená všech uchazečů, on vám pošle to redukované hodnocení z matematiky, ale k tomu přiřadit výsledky za předchozí vzdělávání, případně další, to znamená, pokud je školní přijímací zkouška, pokud jsou nějaké olympiády a tak dále. Takže to redukované hodnocení je na základě součtu všech těchto složek přijímací zkoušky. A všichni uchazeči se tedy seřadí na základě těchto složek přijímací zkoušky, ze kterých je vyndaná ta zkouška z českého jazyka. Ten uchazeč vám spadne na nějaké pořadí a do tohoto pořadí je uchazeč zařazen a všichni ostatní uchazeči se jakoby posunou o jedno místo dolů. Je dobré, vhodné, doporučuji napsat vedle toho přijatého uchazeče, že byl přijat na základě paragrafu 20 odstavec 4, protože se setkávám velmi často se stížnostmi potom rodičů těch nepřijatých, kdy oni tam vidí jakoby malý počet bodů a že ten žák byl přijatý, pokud teda zveřejňujete body u všech uchazečů a samozřejmě jsou rozlícení. Takže je určitě dobré tam vedle napsat poznámku, z jakého důvodu je ten uchazeč přijat na tom místě. Tak já už se dostávám k závěru. Tady v podstatě se vám do té prezentace dala takový vzor, který jsme udělali na ministerstvu, v podstatě vycházeli jsme z vzoru, který vydal magistrát, záznamu o tom rozhovoru. Je to návrh, další kolegyně možná dají nějaký jiný svůj vzor, takže si každý použijte to, co vám bude vyhovovat, co nejlépe odpovídá tomu vašemu danému oboru vzdělání. Ale jak vidíte, důležité je, nebo já považuji za důležité, aby tam byla komise a aby u každé části toho rozhovoru byl výsledek, zda teda v této části uspěl nebo neuspěl ten daný uchazeč a vlastně závěrečný verdikt, zda uspěl nebo neuspěl. Tady se vám dala webové stránky, kde v podstatě ten dokument můžete nalézt u nás na webu, kde jsou i další informace k přijímacímu řízení.
ale určitě i ten dokument dostanete v materiálech, který vám slíbila kolegyně Smolová. Takže určitě se ke všem těmto materiálům dostanete. Bych ještě na závěr chtěla říct, myslete na to, že není důležité jenom toho žáka přijmout, je důležité, aby tím procesem vzdělávání prošel až do konce, aby zvládl maturitní zkoušku, aby zejména teda v tom českém jazyce, prostě dosáhl takové úrovně, aby tu maturitní zkoušku vykonal a prostě nepřišlo na zmar jeho studium z důvodu, že třeba byla snaha mu nějakým způsobem pomáhat. Je lepší určitě využívat všechny možné prostředky k tomu, jak ho podporovat. Máme vyhlášku, kterou doufám, že budeme prodlužovat, která umožňuje teda jazykové kurzy. Školské poradenské zařízení může napsat další hodiny jazykových kurzů. Je možné rozložit vzdělávání na 2 roky, což jsem zjistila, že poměrně toho využívají ředitelé škol a tak dále. Je opravdu důležité toho žáka podporovat v průběhu vzdělávání, aby ta maturita byla v podstatě výsledkem té předchozí práce a nebyla zbytečným stresem a zbytečně nebyl ten žák, jako by neskončil bez vzdělávání. Tak, to je ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost. Pokud jsou nějaké dotazy v těch dokumentech, které budete mít k dispozici, je na mě i telefon, e-mail, určitě nebojte se telefonovat, psát. Já ráda a snažím se velmi rychle a pohotově odpovídat, takže určitě se ptejte, případně samozřejmě i v chatu budu k dispozici. Tak děkuji za pozornost a nashledanou. Tak, já děkuji za příspěvek paní kolegyně Krčmářové z Ministerstva školství. Musím říct, že jsem moc ráda, že se nám podařilo vlastně komplexně shrnout tu problematiku toho přijímacího řízení. Taky je vidět, že ministerstvo hodně řeší všechny možné případy, které vycházejí z té situace a že to není jenom tak, že byste si něco mysleli, že je vidět, že opravdu máte zkušenosti s různými případy. Takže moc děkuju. Všechny vaše materiály budou k dispozici, i kontakty budou v prezentaci, takže budou mít kolegové možnost se na vás obrátit. A já bych teď dala slovo kolegyni Markétě. Markétě Slezákové. Nervozita vstoupá. Kolegyni Markétě Slezákové, která přednese příspěvek aktivní a pasivní znalost češtiny, rozdíly a úskalí a praktická ukázka. A je to taková věc, kterou jsme si pro vás připravili, nebo Markéta ji pro vás připravila právě proto, že se to týká těch souvislostí, které vyplývají při těch pohovorech. Máte slovo, Markéto. Dobrý den, já bych vás chtěla přivítat a nebude to úplně jako prezentace, já bych spíš vám chtěla jako to opravdu ukázat prakticky a přejít trošku od těch, tady od té prezentace těch legislativních jako zákonů a legislativní nějaké podpory k tomu, abychom přešli k těm praktickým. Tady to je taková jako praktický předěl k tomu, k těm ukázkám, které vás potom čekají v těch následujících minutách. Tak já vás poprosím, chci vám ukázat, jak vlastně můžeme fungovat v cizím jazyce. A posdílím vám tady jenom jako krátké k tomu pokyny, protože něco vlastně si vyzkoušíte sami. Takže já vám posdílím obrazovku. Tak, už by tam měla být. Tady se zbavíme. No, tak. A instrukce budou následující. Vy uvidíte video, takže instrukce bude, dívejte se na video. To video bude zobrazovat vlastně rozhovor dvou lidí, dvou mužů. Jeden mluví polsky, druhý ukrajinsky. Schválně jsem to vybrala, tady tu ukázku. Bude se týkat ukrajinského jazyka, abychom si to zase zažili z té druhé strany. A bude nás tedy zajímat to mluvení tmavovlasého mladíka. To určitě poznáte. Takže to jsou instrukce, budete slouchat rozhovor a potom do chatu vám dám otázky a ty vám s těmi vás seznámím teď dopředu. Tak jestli byste tu ukázku už poslouchali s tím, že budete odpovídat na 3 otázky.
Takže se dívejte pozorně, poslouchejte a odpovědi na otázky mě budou zajímat. Ve kterých evropských zemích mladík žil a proč? Že to bude první otázka, ve kterých evropských zemích žil. Druhá otázka je, jaké měl mladík plány. To znamená, jaké měl plány. A třetí otázka je, jestli bude dál studovat. Dobrý. Tak, už jsem tady v chatu. Takže bude mladík ještě dál studovat a jaký obor? Tak já teď mám tady připravené ty otázky. Teď už by se vám měly objevit v chatu. Tak, jsou tam. A já tady ukončím tu prezentaci, jestli mi to půjde. Tak, já ukončím možná sdílení a ještě vám znova pozdílím to video, které mám připravené pro vás. Takže podívejte se zatím do chatu na otázky, které vás čekají. Jsou to tři otázky a já zatím tady připravím video ke spuštění. Připravené, tak jestli máte připravené otázky. A ještě poprosím, důležitá informace, prosím, aby se neúčastnili ti, kteří umí ukrajinsky, a je to teda prorodilé mluvčí, kteří neumí ukrajinsky. Tak, jdeme na to. Já to sdílím. Už tam uvidíte. Jo, on to není úplně tmavovlasý mladík, pardon, je to ten mladík s těmi sluchátky velkými, černými. Takže ten, který vypadá, že je někde v tropech. Tak ještě sdílím zvuk. Jo, mě nějak tady nejde kapnou zvuk. Jednou se podívám. Tak a teď nevím, tady technická podpora, nejde mi zapnout zvuk. A nevím, čím to je. Ještě se podívám. Tady podíváme se tady nějaký mám to stavené, ale... My jsme slyšeli, jak se to posunulo. Tak to vidím, ale tak doufám, že to půjde, no. Zvuk se nepodařilo nazdílet. Tak já ještě to teda zkusím, takže ještě pardon, omlouvám se, nějak tady technické potíže, jako vždy u videa. Tak. Tak a už to asi půjde, tak se omlouvám. Tak, už by to mělo jít, teď se tady to zkontroluju. Tak a už to je zapnuté. Takže moc děkuju za trpělivost a pouštím video, které bude mít asi tak cca 2 minutky. A prosím, odpovězte na otázky. Powiedz mi jeszcze, co robiłeś w Europie? W których krajach mieszkałeś? Ja żyw w Ukrainie i ja żyw u Belgii 4 roky. Ja w Belgii nauczałem, ja wczył biznes. Ja namagався отримати магістратуру, але я так і не закінчив, на жаль. Не скончилось Ні, все ще не закінчив. Я склав всі свої іспити. Але я не написав дипломну роботу, ага. От, тому що я зрозумів, що мені це не дуже цікаво робити, і я просто не зміг себе змусити це зробити. Я втратив бажання це робити, тому я шукаю щось нове для себе. І поки що це мови. Ага. Мови мені зараз цікаво. Так. Окей, добре, то чекай. Не скончилось студіїв ще, не зробилось магістра. Tak. Bo dlaczego? Bo szukasz czegoś innego? Bo ja zrozumiałem, że ja po prostu nie chcę zajmować się tym, co ja wczył. Mnie to było nieciekawe. Ale ja nie mam żadnych konkretnych planów, czym ja chcę zajmować się. Ja znam, że to trochę dziwne i nie dużo po dorosłemu, ale tak i ja zaraz. Aha, rozumiem. Czy na razie podróżujesz, sprawdzasz różne możliwości i później zdecydujesz, co chcesz zrobić? Tak, tak. Czy ale skończysz, ja myślę, że to będzie.
Ні, я думаю, що я закінчу, або я піду далі вчитися в іншому університеті. От, але я поки що не знаю, що. Тому я намагаюся знайти свою нішу, що мені буде цікаво робити. Mm-hmm. Решту свого життя. Так. Окей. Так, я děkuju. Slyšeli jsme teď tady video krátké. A děkuju, už se mi tady začínají objevovat v chatu odpovědi. Mm-hmm, perfektní. Tak, Peza. Moc děkuju, perfektní. Vidím, že opravdu jste dobrý, krása. Mm-hmm, děkuju, perfektní, nemá plány, super. Vidím, bez vám. Mm-hmm, děkuju. Skvělé, skvělé. Moc děkuju. Tak vidím, že jste opravdu téměř jako všichni odpověděli na všechny moje otázky, z čeho mám velkou radost. Děkuju. Zase další ještě tady vidím, neví co, studuje. Takže byla to Belgie, Ukrajina. Nenapsal diplomku, proto vlastně nemohl, nezakončil to studium v Belgii a chce pokračovat, ale zatím jako neví, který obor by si vybral a vlastně jako nemá ještě nějaké konkrétní plány toho studia. Je perfekt, moc děkuju. Tak a já bych, protože se nám čas krátí, tak já bych vám zadala ještě další pokračující úkol. Tak, tady jsem pozdílala zase prezentaci s dalším úkolem. Tak a teď otázka na vás a úkol. Nyní odpovězte na tyto stejné otázky ústně, ale v ukrajinštině. Tak a jenom tady připomenu ty otázky, takže bych... Jestli je někdo statečný, kdo to chce zkusit, anebo klidně napište do chatu, jestli byste si na to troufli. To taky bude relevantní. Takže tady píšu, někdo si na to troufne ústně. Tak, anebo mi to nějak okomentuje do chatu, to taky je možné. Tak, děkuju. Tak, vidím tady převahu odpovědí, že bychom se na to netroufli, že byste se netroufli to vlastně tu produkci vytvořit v ukrajinštině. A tady tu jenom komentuju tady nějaký v chatu, že se týká tady ten webinář té ukázky pohovoru v češtině, ano, týká, ale řekla bych, že tady ta moje ukázka s tím hodně souvisí a to právě v uvědomění si toho, že jak fungujeme v cizím jazyce my, tak vlastně fungují i ti ukrajinští žáci v českém jazyce. A přesto, že vlastně neumíte ukrajinsky, tak jste dokázali zhruba vyrozumět a velmi přesně všichni, protože ty odpovědi na ty moje otázky byly opravdu hodně přesné a vlastně jste dokázali odpovědět na všechny ty otázky, přestože ukrajinsky neumíte, tak jste vlastně jako prokázali dobrou percepci toho jazyka, takže jste vlastně dobře zavnímali a pasivně vlastně jste rozuměli tomu, nebo rozuměli jste tomu, znáte to, je to, týká se to té pasivní znalosti jazyka, že rozumíte tomu, co vám někdo ukrajinsky říká. Ale pokud jde o tu produkci v tom cizím jazyce, tak to už je samozřejmě těžší. A my to známe všichni z ciziny, kdy si třeba jsme schopni jako pochopit, co nám říká chorvatský číšník na pláži, nebo jsme se dost často dívali na slovenské pondělní inscenace divadelní a rozuměli jsme jim, ale pokud by nám někdo řekl, zacitujte nám úryvek z Roma a Julie ve slovenštině, tak to vlastně taky nezvládneme. A proč tady je ta ukázka? Je to, abychom si uvědomili, že ta
produkce těch ukrajinských žáků při tom rozhovoru bude jako výrazně méně kvalitní, nižší, horší, než jsou jejich vlastně percepční znalosti. Takže to, co oni chápou, čemu rozumějí, jednak v tom mluveném textu, ale i v tom psaném textu, a to já se teď ověřuju hodně často na mých žácích, protože učím češtinu jako druhý jazyk na druhém stupni a dávám už svým žákům poměrně obtížné texty, tak jsou schopni vlastně jim docela dobře rozumět, ověřuju to různými způsoby, ale pokud mají třeba obsah toho textu převyprávět, tak s tím už samozřejmě mají v češtině, tak s tím už mají samozřejmě problémy. Takže jenom tady vlastně jsme si to uvědomili sami na sobě, že ta percepční znalost je mnohem lepší, mnohem lépe rozumíme, než potom jsme schopni vlastně aktivně produkovat v tom cizím jazyce. A tohle, jestli můžeme mít na mysli při přemýšlení o tom, až budete připravovat rozhovory pro ukrajinské žáky nebo pohovory, které se budou vlastně týkat českého jazyka, tak jenom abyste tady tohleto měli na mysli. A další zkušenosti asi by, o dalších zkušenosti se s vámi podělí paní ředitelka a další kolegyně z Brna. Takže já asi poprosím Halku Smolovou, jestli by zase uvedla další blok. Já jsem se pokusila trošičku tady zkrátit to zpoždění, abychom byli časově podle plánu. Takže já moc děkuju a ještě se k vám vrátím. Děkuju. Takže já uvedu naše kolegyně, které vlastně budou se dělit s náma o praktické zkušenosti. Oslovili jsme dvě školy. Oslovili jsme kolegyně ze Střední školy informatiky poštovnictví z Brna a paní ředitelku Kmentovou z gymnázia na Zatlance v Praze. Paní ředitelka se k nám připojila, takže já bych s dovolením teda přehodila program a když už paní ředitelka je připravená prezentovat svoje zkušenosti, tak bych jí dala slovo a pak bychom poprosili kolegyně Zoubkovou a Dvořákovou z Brna, aby uvedli svůj příspěvek, na který potom bude navazovat i Radim Ošmera, který s nimi ten příspěvek připravoval. Takže paní ředitelko Kmentová, já si dovolím udělat změnu programu a máte slovo. Dobré odpoledne, slyšíte mě všichni nějak? Jo, je to dobrý? Jo, slyším. Dobré odpoledne, zdravím vás. Já jsem si nepřipravila prezentaci, ale napadlo mě, že pokud byste chtěli, tak nějakou ukázku toho, co jsme zadávali těm našim ukrajinským žadatelům loni, bych mohla dát k dispozici a mohlo by to být na tom webu, kdybyste chtěli. Takže to mně přijde lepší, než to dávat do té prezentace, kde by to teď stejně nebylo vidět, ale rádi se o to s vámi podělíme. Děkuji moc za tu úvodní přednášku, protože tam myslím, že byly shrnuty všechny základní pokyny a základní jako upozornění, na co při přípravě máme dávat pozor, takže já jsem si to tady připravila, takže bych to akorát opakovala. Nicméně chci opravdu velmi apelovat v úvodu hned na to, že by bylo dobré, abychom s těmi uchazeči mluvili pomalu. Já když jsem poslouchala teď tu zkoušku, co nám kolegyně připravila, tak jsem si říkala, proč mluví ten kluk tak rychle? Já bych potřebovala, aby mluvil pomalejc. A stejně tak to vlastně mají i ti naši uchazeči, když my na něm bychom mluvili rychle. Takže prosím o pomalé vyjadřování, což někdy je pro nás obtížné. Jinak my máme zkušenost už jako několika letou s pohovory pro cizince a děláme to vlastně pořád podobně, jenom loni jsme to trošičku upravili. Ta naše zkouška má několik částí. První část je taková jako rozehřívací, kdy se zeptáme toho uchazeče, kdo je, odkud přijel, jak dlouho je v České republice, co ho zajímá a snažíme se udělat takový jako úvodní konverzační kouteček, aby se trošičku uklidnil.
Zároveň sledujeme, jestli je schopen teda udržet myšlenku v tom pohovoru a reagovat na otázky, které průběžně doplňujeme. Další část toho pohovoru se snaží směřovat trošku k nějakému odbornému jazyku, takže většinou se ptáme třeba, my jsme gymnázium, takže se ptáme na nějaké geografické údaje a to takové, které se týkají Ukrajiny nebo České republiky. Takže se ptáme třeba, jestli by mohli nám říct, jaké významné řeky na Ukrajině jsou a proč jsou významné, nebo jak je to s pohořím v České republice, jestli znají nějaké pohoří, případně nějakou horu. Ptáme se taky, jestli třeba byli někde na výletě s rodiči nebo s nějakými známými v České republice, abychom tak trošku ohledali ten širší rozhled. A v tom pohovoru se také ptáme na četbu, co je zajímá za knížky. A oni taky někdy říkají, že čtou třeba odborné knížky nějaké nebo populárně naučné, tak se snažíme dopátrat, jaké to jsou. Takže i v tom pohovoru se snažíme vlastně nabízet takové otázky, které umožní nám posoudit, jestli vůbec ten uchazeč je schopný reagovat i v těch odbornějších tématech. Máme zkušenost, že většinou ano, že většinou vlastně dobře rozumí a umí i reagovat na tyhle ty otázky. Potom jsme chtěli, nebo zařadili jsme loni pro ty ukrajinské uchazeče, že jsme připravili takový obrázek z jedné dětské knížky, kde byla rodina a spoustu věcí se tam dělo, jako v té domácnosti. A my jsme chtěli, aby nám ten obrázek popsali. Zase se na tom dobře dá poznat, jakou mají slovní zásobu, protože řeknou táta, máma a tak dále, ale zároveň jsou tam i předměty, které už jsou ke složitějšímu popisu. Třeba nás loni hodně překvapilo, že někdo uměl říct nůžky a šití a tak, takže je možné, abyste zase z toho poznali, jestli ta slovní zásoba je trošku pestřejší než jenom taková ta úplně základní. Takže rozhovor, popis obrázku máme, potom jsme připravili takový jednoduchý text, kde jsme se inspirovali v učebnici češtiny pro cizince. Byl to nějaký takový krátký příběh o tom, že v nějaké škole, kde byla popsána nějaká situace, tak jsme to nechali přečíst toho uchazeče a potom jsme se otázkami doptávali, co vlastně v tom textu bylo. A z toho se taky velmi dobře poznalo, jestli je schopen ten uchazeč vzít si nějaký český text a dál s ním pracovat. A poslední, tak jak jsme slyšeli v úvodní prezentaci, jsme se snažili ověřit úroveň psaní a zase byl to takový jako jednoduchý diktát, kdy jsme vycházeli z toho, co jsme se už o tom uchazeči dozvěděli v tom úvodním pohovoru. Takže Jurij žije 3 měsíce v Praze nebo něco takového, prostě jednoduché věty. A potom jsme dávali takové příklady jednotlivých slov, kdy jsme potřebovali ověřit, jestli jsou schopni v latince napsat třeba slovo chléb, což některým dělalo potíže, protože tady byly teda velmi krátkou dobu, ale někteří to bravurně zvládali, někteří dokonce dokázali psát i pravopisně správně, třeba i i. Tak to nás překvapilo, ale ten diktát jsme zaměřovali právě na to, abychom ověřili, jestli jsou schopni v té latince něco napsat, to, co slyší. Tak to jsme takhle jsme si to připravili, pokud byste měli zájem, tak vám ty naše materiály ráda poskytnu. A
Jo, ještě jsem chtěla k tomu doplnit, že se nám osvědčilo, aby u té zkoušky byly alespoň dva učitelé, i když to není někdy snadno zařídit, když je těch uchazečů hodně. Nicméně je to důležité, protože my, když jsou dva aspoň, tak jeden zapisuje a jeden se může soustředit na ten proces. Tak doporučuju, aby prostě tam nebyl ten člověk jeden sám. A my teda vždycky to děláme i tak, že když potom ten verdikt oznámíme tomu uchazeči, tak chceme, aby to naše rozhodnutí podepsal, aby odcházel z té zkoušky s vědomím, že tu zkoušku složil, a nebo když jsme teda, oni jsme třeba měli takovou zkušenost, že ten jeden opravdu neuměl česky, nerozuměl česky, tak jsme se snažili mu vysvětlit, že bude lepší, když jako bude ten další rok věnovat rozvoji češtiny a zkusí to příští rok. Takže to jsme jako vlastně vždycky ten uchazeč odcházel s tím, že věděl, jestli tu zkoušku složil nebo nesložil. A u některých jsme ještě třeba doporučovali, říkali jsme, ještě to psaní by bylo potřeba, abyste si trošku zlepšili, abyste potom případně v tom procesu školního roku mohli dobře si zapisovat poznámky a tak. Tak to je všechno, to je jako není to žádný zázrak, myslím si, že každá škola je schopná takovouhle jednoduchou zkoušku si připravit podle svých potřeb a pokud byste měli zájem, tak určitě ty materiály poskytnu jako nějaký takový jednoduchý příklad. Tak to je, paní Halko, všechno. Stačí to takhle? Děkuji za sdílení vaší zkušenosti. Děkujem. A předáme slovo do Brna kolegyním ze střední školy. Jestli nás slyší. Děkujem. Dobrý den, dobré odpoledne. Děkujem za změnu. Budeme hovořit takhle dvě přes jeden kanál. Já teda prezentaci mám nachystanou. Tak, já si jenom zkusím přepnout u sebe. Díme. Pouze obsah. Jenom potřeba to zvětšit. No, nic. Tak. Jestli tady zvětšit nebo nejde. Tak, já na začátek bych ráda řekla, že to není úplně náš koncept, to s čím, jak, nebo jak postupujeme. A taky se to asi nebude moc lišit od toho, co říkala paní ředitelka teď před náma. Tak, co my tak se snažíme už před tím pohovorem zajistit. My samozřejmě potřebujeme, aby ten žák se nám trošku rozmluvil, aby se cítil dobře, aby přestal být nervózní. My teda máme ještě tu výhodu u nás, že máme kolegyni, která pochází z Ukrajiny, takže ona vlastně všechno na začátku jim vysvětlila, co se bude chtít, co, jak bude probíhat. A my jsme si ověřili to psaní už hned na začátku, protože jsme jim rozdali pracovní listy podle jejich úrovně, což většinou vlastně nám přicházeli žáci, kteří tady byli týden, dva, měsíc, maximálně ty dva měsíce. Dali jsme jim překladové slovníky, nechali jsme jim nějaký čas na to, aby se připravili. A samozřejmě jsme tedy sledovali nejenom to, jakou mají tu aktivní slovní zásobu, ale opravdu tu pasivní znalost, jestli dokážou reagovat na pozdrav, jestli dokážou reagovat na ty naše pokyny a tak podobně. Ten náš pohovor celý má taky tři části. V zásadě měli jsme ten řízený pohovor, měli jsme čtení s porozuměním, měli jsme popis obrázku na základě dané slovní zásoby a zase všechno si to mohli předem připravit. Tak, co se týká toho řízeného pohovoru, tak jednak jsme teda zkoušeli, jestli ten žák ovládá nějaké ty společenské fráze, měli jsme nastavených nějakých 5 okruhů, které se týkají rodiny, školy, volného času, taky nějaká motivace ke studiu, což ale
je pro ně poměrně složité, protože přišli a nevěděli pořádně ani do čeho jdou chudáci tady u nás, protože my těch oborů máme opravdu hrozně moc. Komise má potom hodnotit jednak plynulost projevu, jednak to, jestli ten žák na něho reaguje. Každý ten okruh, za každý ten okruh žák potom získává jeden bod. Maximum za ten celý tady ten blok, za ten řízený pohovor je potom 5 bodů. Mám k tomu i nachystané i protokoly, kde si to ten zkoušející může hned každou tu otázku hodnotit, škrkávat v té stupnici. Mám tady i ukázku těch otázek, tohle by bylo pro tu vyšší úroveň, takže odkud pocházíte, jak dlouho jste v České republice, případně potom tam mám vždycky i v závorce, jak se to dá rozvíjet podle toho, jak ten mluvčí nebo ten žák je schopný reagovat. Tady ty otázky jsme si říkali asi do budoucna, že by bylo dobré zveřejnit na stránkách školy, aby už, protože oni se nám ozývali z těch jednotlivých základek, co vlastně po nich budeme chtít, na co se mají připravit, nebo na co je ti učitelé mají připravovat, s čím mají potom pracovat. Zase potřeba mluvit na ně pomalu, pokud oni nerozumí té otázce, zkusit se použít nějaká synonyma, opsat jim tu otázku a oni potom už jsou většinou velmi slušně schopni reagovat. Tady mám ukázku, mělo by to snad jít vidět, aspoň kousíčku toho pracovního listu, se kterým oni, protože to byli většinou žáci s nízkou nebo s nižší úrovní znalosti té češtiny, jak jsme se jim to snažili ulehčit. Nachystali jsme jim tak nějak ten řízený rozhovor s tím, že oni si mohli využívat ten slovník, měli naznačené třeba ty počáteční písmenka, jak co se po nich chce, jaká reakce, aby si s tím mohli zase dopředu trošku pohrát. Co ještě dál jsem k tomu chtěla říct? Zase pokud oni nevěděli nebo nešlo jim to při té přípravě, tak už potom u toho samotného pohovoru jsme se snažili trošku naťuknout, jak se to asi řekne ve vašem jazyce. Docházeli jsme vlastně v té ukrajinštině, že je to často dost podobné a ono je to tak nějak uklidnilo, když zjistili, že to vlastně jde, že se nemusí bát a že se jim snažíme pomoct celou tu dobu. Tak, co se týká té druhé části, to znamená to čtení s porozuměním, zase měli ten text vlastně v rámci toho pracovního listu už dopředu, měli k tomu textu 5 nějakých otázek, které souvisí s textem, tak aby ta odpověď se dala přímo najít v tom textu, aby tam byly běžná slova, běžné fráze, které by už mohli znát. Případně, aby třeba v tom kontextu známém odhodli, co asi budou znamenat slova, která třeba ještě oni sami neznají. Zase tady za tuhle část máme nastaveno 5 bodů, každá správně zodpovězená otázka 1 bod. Tak tohle asi bude hodně maličké, to mám jenom výňatek z toho textu, se kterým oni pracují. Tohle konkrétně mám Daidalos a Ikaros, zase by to mělo být něco známého, ten text, mám k tomu ty otázky, nevím, jak je to učitelné u vás, ale u nás to teda čitelné vůbec není, ale samozřejmě ta prezentace potom bude k dispozici. Je to jednoduchý text, převyprávěný, jsou tam postavy, které, nebo příběh, který už by teoreticky mohli znát, přece jenom Karos je taková známá postava. Tohle by zase bylo pro tu vyšší úroveň. Jak to vypadalo pro tu nižší úroveň, taky jsme do toho zapojili obrázek, dali jsme opravdu pár jako snadných vět, dali jsme jim tady na výběr i z několika možností. Když jsme ty pracovní listy tvořili, snažili jsme se i hledat slovíčka, která budou velmi podobná v té ukrajinštině, protože jsme opravdu nevěděli, s jakou znalostí oni nám sem přijdou. A zase potom ti šikovnější byli schopni reagovat i na ten obrázek a byli schopni doplňovat ještě další věci. Byli schopni nám popsat třeba barvy, byli schopni nám popsat, co mají na tom stole ty postavy. A zase za každou tu otázku tedy mohli získat bod. Pokud se jim to úplně nedařilo, třeba tu otázku špatně pochopili, občas nám tam něco prohodili, je, není, tak jsme to třeba nahnali i tím, že znali těch, dokázali vysvětlit, co se na tom obrázku teda děje, dokázali říct nějaké další slovíčka a zase jsme naráželi na to, že spousta věcí se vlastně řekne v češtině a v ukrajinštině podobně. Tak, třetí část,
Tady už máme popis obrázku s tím využitím dané slovní zásoby, takže měl by ten obrázek ukazovat nějakou teda běžnou denní situaci, co by tak, s čím by oni se tak mohli setkat. Jednak teda hodnotíme, zda ten popis tomu obrázku odpovídá, zda jsou ty věty srozumitelné a potom se řídíme vlastně v tom bodování potom už, jak dokážou použít ta zadaná slova. Zase měli ten slovník, pokud to slovo neznali, mohli si ho v tom slovníku najít. Takže pokud použije všech těch 10 slovíček, 5 bodů, pokud aspoň 8, 4 body, aspoň 6, 3 body a tak dále, to hodnocení tady vidíte. Zase dá se potom pěkně do toho záznamového archu toho hodnocení právě na základě využití těch slovíček to ohodnotit. Tak tady mám obrázek týkající se nějakých prázdnin, dovolené. Těch slovíček je zadaných víc než 10, můžou si z toho vybrat a potom je tedy správně použít v tom kontextu. Takže jsou tady skály, moře, obloha, jsou tam slovíčka, která asi jim by mohla více něco říkat, něco míň, ale jak říkám, oni mají k dispozici i ten slovník. A tady zase ta zjednodušená varianta, se kterou jsme letos teda převážně pracovali. Tady jsem si opravdu dala tu práci a hledala jsem slovíčka, která se řeknou v ukrajinštině a v češtině stejně nebo velmi podobně. Takže žirafa je žirafa, lev je lev, slon je slon, zebra je zebra. A potom k tomu měli ještě nějaké další věci, jako říct, které z toho ovoce je teda červené, zelené, určitou barvu, říct, co je sladké, co není sladké, kdo je malý, kdo je velký. A vždycky jsme se potom u toho každého obrázku třeba ještě pozastavili. A oni byli schopni potom už tady v té poslední části, jak už byli vyklidnění, říct třeba ještě mnohem víc, než se po nich v tom pracovním listu chtělo. Tak, co se týká úplně jako toho hodnocení, aby byl ten žák přijat, takže každá ta část jsem říkala, že má hodnocení 5 bodů, dohromady, která získává, může získat až 15. Potřebujeme, aby získal nadpoloviční většinu, takže alespoň 8 bodů, ale v žádné té části nesmí být hodnocen počtem 0. Tam potom by to znamenalo, tedy, že nesplnil tu přijímací zkoušku nebo ten přijímací pohovor. Tak a teď už teda předám slovo kolegyni Dvořákové a ta vám řekne, co se teda tady děje s těmi našimi studenty, když už je přijmeme. Tak já vás také všechny zdravím, doufám, že budu dobře slyšet. My jsme si jenom na doplnění připravili i pár informací k tomu, jak to vlastně potom vypadá se začleněním studentů do výuky, když už je máme přijaté tady u nás ve škole. Protože obě učíme češtinu, tak se na to samozřejmě díváme především z našeho pohledu, protože máme tu zkušenost, že nejvíc narážíme samozřejmě na ten jazykový handicap. Zároveň se na nás obrací i kolegové třeba z odborných předmětů, prosí o pomoc, ptají se, jak mají se studenty zacházet, jak si mají poradit s těmi jazykovými nedostatky, takže se to snažíme nějakým způsobem řešit, tak abych řekla celoplošně. Já jsem vlastně dala dohromady pár takových tipů, jak celý ten proces probíhá. V první chvíli vlastně se snažíme, protože teď jsme čelili nezvyklé situaci, kdy vlastně přicházeli žáci z Ukrajiny, kteří tady byli velmi krátce, ale máme zkušenost do dlouhodobou, kdy máme studenty s odlišným mateřským jazykem, takže jsme už dřív připravovali například tady ty přijímací pohovory. A vždycky, když vlastně přichází ti studenti k nám, tak ještě než je máme na škole, tak už se snaží školní poradenské pracoviště vytipovat žáky, kterých se vlastně bude ten problém cizojazyčného rodinného zázemí týkat, abychom na to byli jaksi připraveni a mohli zavčasu reagovat a co nejrychleji je dostali do nějakého režimu podpůrných opatření, abychom mohli začít rychle komunikovat s pedagogicko-psychologickou poradnou, je-li to třeba. Ovšem ne vždycky jsou ty naše předpoklady správné. Stává se nám, že přicházejí studenti, u kterých očekáváme, že tam bude velký jazykový problém a ta čeština je naprosto kompenzovaná. Potom přichází studenti, u kterých bychom třeba podle jména očekávali, že bude všechno bez problému a pak jsme jako velmi překvapení. Takže jsme v tomto směru už takový ostražití a snažíme se už vlastně v rámci toho přijímacího řízení vytipovat první studenty, u kterých bude zapotřebí nějaká podpora, které bychom mohli hned na začátku školního roku v prvním ročníku oslovit. Samozřejmě ti, kteří se rozhodnou využít žádosti o prominutí přijímací zkoušky z českého jazyka, tak ty máme v hledáčku okamžitě.
A může se rozjet vlastně celý další mechanismus. Když potom přicházejí už studenti k nám a jsou přijatí, tak okamžitě se rozjíždí spolupráce školního poradenského pracoviště a naší předmětové komise, protože, jak už jsem říkala, my jako češtináři vlastně nejrychleji asi narážíme na ten jazykový problém a nějakým způsobem jsme schopni si ho všimnout i třeba v případě, kdy ti studenti nevždy vlastně dají najevo to, že nějaký problém budou mít, že je potřeba nějakou podporu připravit, doporučit. Oni jsou ze začátku takový vyplašení, nevědí úplně, co se bude dít, mají trošičku strach, aby se vlastně příliš nezviditelnili tím, že prostě mají nějaký problém. A často se jim dařilo úspěšně tajit své jazykové problémy, což není samozřejmě v našem zájmu, protože máme nástroje, jak jim pomoci a jak jim usnadnit studium. Takže je to samozřejmě vždycky nějaká záležitost vzájemné důvěry, která chviličku trvá, než se vytvoří, ale usilujeme o to, co nám síly stačí. My máme vlastně takové vstupní testy, které vždycky děláme v češtině ve všech prvních ročnících, takže to už je taková první pro nás, první signál toho, že může být nějaký problém, pokud prostě se ukazuje, že ten žák nezvládne ty výsledky tak, jak bychom očekávali, tak už si ho začínáme všímat, už třeba se snažíme se s ním pobavit o tom, jak na tom je, abychom vlastně zjistili víc, protože často v těch třídách samozřejmě mohou ty děti do určité míry zaniknout, protože ty třídy jsou poměrně obsazené a ty vstupní testy nám v tom pomáhají. V tu chvíli kontaktujeme školní poradenské pracoviště, začínáme pracovat na tom, abychom se domluvili na nějakých možných opatřeních a je v podstatě snaha toho žáka rychle zařadit do nějaké formy programu doučování nebo jiných podpůrných opatření. Většinou, jakmile zjistíme, že je opravdu problém, tak automaticky zařazujeme do jedničky, abychom mohli dál pracovat a případně chystat tedy nějaké další postupy, které by jim to studium usnadnily. To už vlastně i tady na tom slajdu, to znamená, ta PO jednička je takové jako takový první stupeň. Konzultujeme to společně, přes tím si sdílíme různé materiály, snažíme se jako navzájem pomáhat, takže jsme se dostali do takového režimu, kdy vlastně ti žáci jsou běžně v hodinách, zkoušeli jsme je i třeba vytahovat z hodin, že by se jim mezi tím třeba věnoval někdo, kdo by měl s nimi k příkladu v hodině češtiny individuální konzultace, ale to se nám úplně neosvědčilo, takže spíš pracujeme tak, že necháváme žáky v hodinách, kde potom dostávají od jednotlivých vyučujících, teď mluvím tedy o hodinách češtiny, pracovní listy, které se vztahují k látce, která se zrovna probírá, ale bývají takové zjednodušené. Jsou tam takové jednodušší formulace, je tam třeba možnost výběru slov, tak aby si postupně osvojovali terminologii. Připravujeme jim takové zjednodušené přehledy látky, aby si nemuseli dělat zápis v hodinách, ale aby vlastně si jenom mohli doplňovat třeba nějaké dílčí informace i na základě výkladu, i z učebnice, kterými pracujeme. To též se týká i testů. Tady jsem chtěla zdůraznit to, že veškeré tyhle veškerá tato podpůrná opatření jsou konzultována nebo ne konzultována, ale vlastně komunikujeme s celou třídou. Nechceme, aby vznikl pocit, že mají vlastně ti žáci s odlišným mateřským jazykem nějaké zvýhodnění, protože tomu tak určitě není. Takže ta třída prostě od začátku ví, že ten žák pojede trošku v jiném režimu, že dostává upravené materiály, je vlastně seznámena s tím, jak je ten žák hodnocen a musím říct, že jsem se nesetkala nikdy s tím, že by s tím jako ostatní žáci měli problém, že by na to nějakým způsobem poukazovali jako na nějaké vlastní znevýhodnění nebo něco takového. Naopak je to vždycky přijímáno, protože prostě vidí, že i ti žáci s odlišným mateřským jazykem musí prostě nabídnout určité znalosti, musí odvést určitý podíl práce, tak jako oni, takže s tím žádné problémy nemýváme. Z těch možností, které využívají naši žáci u nás na škole, nabízíme jednak individuální konzultace. Zároveň jsme samozřejmě v tuto chvíli využili té možnosti vytvoření doučovacích skupin, které jsme předtím jaksi zvládali z vlastních sil a teď tedy jsme školou určenou, takže v tomto směru tedy poskytujeme doučování i žákům z jiných škol, než je jenom ta naše, ale my máme vlastně v tuto chvíli těch nových žáků kolem 30, takže máme dvě skupiny,
se kterými pracujeme. V tomto směru tedy máme dvě lektorky, které se nám podařilo získat. Nemusíme to tedy pokrývat z vlastních zdrojů, což je velká výhoda, protože je to časově velmi náročné, ale děvčata jsou velmi šikovná, přizpůsobivá a věnují se našim žákům velmi intenzivně. Vlastně ty doučovací lekce probíhají tak, že máme dvě skupiny. Jedna jsou takový opravdu začátečníci, kteří zpočátku silně bojovali s češtinou. A ta druhá skupinka byli většinou žáci, kteří už přišli v minulém školním roce na konci a nebo v tom druhém pololetí a už přes prázdniny se jim kolegyně Zoubková věnovala, připravovala tak, aby vlastně mohli buď pokračovat ve studiu anebo nastoupit do prvního ročníku a udělali velký kus práce. Takže ty už máme jako takové pokročilé, s těmi se tedy pracuje v té druhé skupině a mají vlastně dvakrát týdně lekci, která trvá hodinu a půl čistého času, takže zhruba v tomto režimu mají možnost se připravovat. Teď zrovna mě kolegové z odborných předmětů říkali, že už si všimli, že opravdu za toho půl roku došlo k velkému posunu jazykovému a že už se jim daří s nimi poměrně úspěšně komunikovat i v hodinách, z čehož máme velkou radost. No a potom samozřejmě využíváme, pokud ta situace je tak nastavená, i té možnosti neklasifikovat v prvním pololetí prvního ročníku. To je další z takových nástrojů, které nám pomáhají zvládnout tu situaci. A samozřejmě v rámci tedy nějakých společných domluv i s těmi lektorkami v doučování i mezi sebou jako češtináři stanovujeme dílčí vzdělávací cíle. Takže ti žáci jako jedou se třídou paralelně, ale zároveň k tomu mají takové jako dílčí cíle, které jim umožňují proplouvat tím studiem tak, aby byli motivovaní, aby zaznamenávali úspěch, aby prostě cítili ten posun a odráželo se to v jejich hodnocení. Tady zase spolupracujeme právě s těmi lektorkami těch kurzů, které vždycky v konzultaci s námi připravují tu látku a potom s nimi píší testy. Vlastně ty testy jsou potom zahrnuty do hodnocení jednotlivých češtinářů, protože je dostávají k dispozici. Takže tímto způsobem se tedy snažíme dobrat nějakých výsledků. Ještě úplně nemáme zrovna u těch žáčků, kteří přišli z Ukrajiny, jako povědomí o tom, jak to bude ve výsledku, jestli se nám podaří uspět i u maturitní zkoušky, ale snažíme se, co nám s chvíli stačí. Nemáme jeden. Ano, máme samozřejmě z těch dřívějších žáků, už víme, že jsme to jako zvládli s některými, ale tohle je pochopitelně trošku jiná situace, takže tady na ty výsledky ještě čekáme. To je z naší strany v tuto chvíli asi všechno. Mm. Pokud potom budou nějaké dotazy, tak samozřejmě rádi zodpovíme. Tak, já poděkuji teďka kolegyním ze střední školy informatiky, poštovnictví a finančnictví, jenom abyste věděli, jaké obory všechny tam jsou, protože kolegyně na začátku zmínili, že jich je hodně. Tak děkuji za příspěvek. My se přesuneme k poslednímu příspěvku, kterým bychom rádi zarámovali to téma. A naši kolegové z NPI a kolegyně Slezáková vlastně se pokusili nebo dali dohromady možnou variantu toho, jak by se vlastně ten pohovor dal nějakým pojmout a ty materiály projdeme a vlastně pak vám je dáme k dispozici. Je to jedna z možných variant. Je to tak, že vlastně my jsme dali dohromady všechny ty zkušenosti, které jste tady slyšeli a vyšlo z nich vlastně tento materiál, který vám Markéta s Radimem představí. Máte slovo. Tak já zase znovu se přihlašuju a budu mít tady zase krátký, vlastně pokračuju v tom, co už kolegyně začaly, budu taky představovat jako další možnou variantu toho pohovoru. Jenom bych tady chtěla říct jako několik důležitých věcí, než ho začnu promítat, že ten materiál vychází, vlastně sebrali jsme dohromady zkušenosti jednak z těch konkrétních škol, takže i z těch škol, které tady prezentovali, ale i z dalších škol. A dalším jako zásadním materiálem, se kterým jsme pracovali nebo na který jsme se dívali, který jsme jako zkoumali do detailů, byl materiál, který najdete, když si dáte do vyhledávače přijímací pohovor na střední školy pro žáky s odlišným mateřským jazykem, a to je materiál na inkluzivní škole od neziskové organizace Meta.
která tam má poměrně jako rozsáhlou ukázku, takže i na tu jsme se dívali a snažili jsme se tady ze všech těch indicí a ze všech těch variant ukázat jednu, která je vhodnější asi spíš pro ty školy, které nemají zatím s tím přijímacím pohovorem nebo s tím rozhovorem, jak vlastně říká ministerstvo, žádné zkušenosti. Takže spíš tak bych vás chtěla provést těmi možnými úskalími, o kterých třeba kolegyně z Brna, které tady mluvily přede mnou, už určitě jako jsou si jich vědomi a vědí o nich, protože už jako češtinu jako druhý jazyk se jí věnují dlouho a už s tím mají zkušenosti a je to bylo vidět, jak komentují ten materiál. Tak ten náš materiál je hodně inspirativní, bych řekla, pro ty, kteří zatím s tím nemají velké zkušenosti. A já ten materiál teď okomentuju a řeknu, kde jakoby mohly nastat nějaká úskalí a kde bychom mohli třeba nechtěně jako tomu uchazeči nějak zkomplikovat to porozumění. Tak, já jdu na to, pozdělím vám materiál. A ještě vlastně chci k tomu říct, že tady vidíme, že to jsou, že to je tedy konkrétní ukázka na základě příkladu dobré praxe a teorie testování. A ještě jenom řeknu k té teorii testování. My jsme nejenom teda sebrali ty příklady dobré praxe ze škol, ale na tom pohovoru jsem pracovala i s kolegyní Petrou Honzákovou, která pracuje ve výzkumném a testovacím centru Ústavu jazykové a odborné přípravy Univerzity Karlovy a ty právě mají na starosti zkoušky, certifikované zkoušky, které se týkají zkoušky pro trvalý pobyt nebo zkoušky pro občanství. To znamená, jsou to ty zkoušky vysoké důležitosti a kde opravdu musí jako dbát na to, aby ty zkoušky byly jako správně vytvořené. Takže i s ní jsem spolupracovala na tom, aby vlastně aby to, co si tady ukážeme, odpovídalo nějak i té teorii testování a aby to bylo nějak jako pro nás, protože i kolegyně z MŠM to vlastně apelovala na to, abychom si dělali záznamy z těch pohovorů a aby vlastně to nějak bylo jako všechno férové a podle pravidel. Takže i tomu jsme vlastně tady věnovali pozornost. Tak, já se posunu dál. Tady vlastně ten materiál, který já takhle jsem vám rozkouskovala, tak v celku potom bez tady těch mezer, které já tam mám, budete mít k dispozici zase na stránkách MPI, nebo vám je kolegové pošlou. Tak, tady jenom připomenu, že ten ústní pohovor je vlastně doplňuje to, co ukázal ten test z matematiky. Takže to je to vlastně ten pohovor je postavený na tom, jak jsou ty žáci, jak jsou schopni, jaké mají jako vlastně kompetence ke studiu a jak jsou schopni a ochotni se připravovat na pohovor a vlastně i na to následující studium, které je čeká a které se jako zásadně může odlišovat jednak od studia na základní škole a jednak od studia na těch ukrajinských školách, které jako v některých případech jsme to určitě už zjistili, kdo má zkušenost s těmi ukrajinskými žáky, takže ta výuka tam vypadá trošku jinak a potýkáme se i třeba s tím, že jako nejsou moc zvyklí na z některých těch škol nejsou zvyklí třeba na skupinovou práci. Takže a nejsou třeba zvyklí nějak se jako u nás třeba byl problém s tím, že nedodržovali, že se nenosili pomůcky a jako neměli všechny materiály, které by měli mít. Takže i tady ta možnost, kterou tady my předkládáme vlastně, protože všechno chceme zveřejnit, tak to vede k tomu, aby to prokázalo, že ti žáci opravdu se dopředu zajímají o to přijímací řízení a dopředu se na ně nějak připraví. Tak. A jdeme dál. Tak, tady to je trošku už shrnuté, co vlastně jako, že cílem toho pohovoru není jenom zjistit tu úroveň češtiny podle tady té naší varianty, ale vlastně zda má předpoklady rozvíjet nějak svůj studijní potenciál a zda si dokáže plnit povinnosti, to znamená, zda se na ten pohovor jako dostatečně dobře připravil.
A máme tam i otázky, které zjišťují, zda má o další studium zájem a vlastně zda má zájem studovat na té dané škole. Souhlasím tady s kolegyněmi z Brna, které vlastně říkali, že uvažují o tom, že by ten pohovor nebo ukázku toho pohovoru nebo ukázku těch otázek zveřejnili na webových stránkách. Já bych se k tomu přikláněla, protože vlastně i ti čeští žáci znají podobu testu českého jazyka dopředu a mají šanci trénovat si ty úlohy, tak myslím si, že by bylo férové, aby i ti ukrajinští žáci měli možnost si vlastně natrénovat ten pohovor a i tím zase prokazují nějaký svůj zájem o to studovat dál na dalších škole, na té střední škole. Tak. Pokračuju dál. Tak, jaké, my tady máme takovou, bych řekla, nebo jednodušší, méně komplexní ukázku toho pohovoru, ale nemyslím si, že by jako prokázala méně než, zase o tolik méně než ty další varianty, takže je to zase na vás, jaký ten způsob vám bude vyhovovat a jaký si vyberete, nebo jak si to zkombinujete, tu podobu přijímacího pohovoru. My tady máme máme tady dvě části. Ústní část na místě, kdy vlastně si zkoušející vybírá otázky z tematických okruhů. My se tady podíváme, jak ty okruhy vypadají. Já se jenom tady trošku přesunu trošku níž. Tak, tady máme ty ukázky okruhů, kterých je 5. Začínáme, a to zase myslím, že kolegyně jak z Brna, tak paní ředitelka ze Zatlanky se shodují i s námi v tom, že je potřeba začít nějakým rozehřívacím kolem, něčím, co je jednodušší. Takže my začínáme tady a doporučujeme to začít těmi informacemi o sobě, kdy tady je zase návrh baterie otázek. Ty otázky my tady máme v konkrétní podobě. A zase předesílám, hodně nabízíme pomocnou ruku těm, kteří nemají zatím s dětmi s odlišným mateřským jazykem takové zkušenosti nebo s pohovorem s dětmi s odlišným mateřským jazykem nějaké větší zkušenosti, protože já tady ukážu teda příklad tady třeba téhle otázky, kdy navrhujeme jako tady tuhle přesnou variantu, protože se nám stává, že třeba když se zeptáme jiným způsobem, přestože ten obsah té otázky nebo to samotné téma je jednoduché, protože jako určitě to patří jako k základnímu okruhu říct, odkud jsem, ale když se třeba zeptáme, odkud pocházíte, tak to slovo pocházíte nemusí úplně ti žáci znát. Takže proto jsme se tady snažili sformulovat ty otázky tak, aby některá slova jako neskomplikovala ten rozhovor a ti žáci jako nebyli vyvedeni z míry, že najednou tomu nerozumí, přestože pro vás to vypadá, že to je úplně banální otázka. Já teď jsem byla svědkem, proč vlastně jsme tady to ještě jako další argument, který jako mluví pro to, proč tady jsou takhle ty otázky sformulované, je to, že jsem teď byla sama svědkem vlastně rozhovoru jednoho mého žáka z ukrajinského, který se ptal paní učitelky, můžu prosím nový klíč od skřínky? A paní učitelka jako úplně automaticky mu odpověděla, zařídím. A teď ten žák tam stál a vlastně vůbec tomu nerozuměl, takže teď nevěděl, jako má jít pryč, nemá jít pryč, bude mít klíč, nebude mít klíč. Jo, tak jenom, že někdy si neuvědomujeme, že to použití a ty některé varianty nejsou úplně srozumitelné. Že proto vlastně jsou tady ty návrhy těch konkrétních otázek toho konkrétního znění. Ale vidíte, že těch návrhů a těch otázek je tady opravdu hodně ke každému tématu. Tady máme teda informace o sobě, máme tady jazyky, zjišťujeme, jaké mají jazykové pozadí, jak dlouho se češtinu učili. To nám vlastně i řekne o tom, jak
podle toho, jakým způsobem odpovídají a jak dlouho tady jsou, jak asi na tom v té češtině jsou, jak moc pracovali, jak moc se učili, jak moc se té češtině věnovali. Dále tady máme informace o základní škole. Tady třeba zase můžeme zjistit i ty, jak říkali kolegyně, nějaké ty odbornější věci, tak my spíš nemáme to zaměřené na nějaký jako zeměpis nebo na tu geografickou část, ale spíš na to, ten způsob jako vyučování a učení, o kterém se vlastně docela často ve škole bavíme. Co je stejné na ukrajinské, v ukrajinské škole a co je odlišné. Takže to je tady tahle ta další pasáž na konci. A zase variantně na výběr spoustu otázek, když uvidíte, že zvládají tady ty jednoduché, můžete samozřejmě přejít k těm dalším komplikovanějším. Další část se týká už studia na střední škole, takže tady zjišťujeme tu motivaci, proč chce studovat právě tu školu, kterou si vybral, takže tu vaši střední školu, co chce dělat, jakou profesi chce dělat a vlastně jaká je ta jeho motivace k tomu studiu. A pátá část je, pátý okruh je, se týká volného času, takže zase tam můžete zjistit jako různé koníčky a zájmy toho žáka, což jako zase přispívá k tomu dokreslení jako té celkového osobnosti, jestli to je člověk, který je zvyklý pracovat v týmu, když dělá nějaký týmový sport a podobně. Takže tam můžeme zjistit i spoustu zajímavých věcí jako navíc, které jako zase nám můžou doložit ten obrázek o tom, jestli je třeba zvyklý nějak pracovat nebo pracovat v kolektivu a tak dále. Tak. Další část, kterou tam máme, já se tady vrátím zpátky, jenom abyste viděli tu druhou část, takže teď jsme tady u toho části ústního pohovoru, teď jsme probrali vlastně tu první část, která byla ústní část na místě a druhou část toho pohovoru našeho nebo hovoru máme nějakou prezentaci, kdy si žák vlastně připraví samostatný projev na asi tak jednu minutu a může používat k té prezentaci obrázky, fotografie nebo nějaké vlastní pomůcky si může přinést, já nevím, jestli třeba nějaký tenisový míček nebo cokoliv, co ho napadne. A zase tady máme nabídku témat, o kterých může mluvit. Zase tahle ta témata a ty instrukce k té prezentaci doporučujeme zveřejnit na webových stránkách, aby vlastně si žák mohl tu prezentaci rozmyslet, připravit. A podle toho, jak ta prezentace bude vypadat, tak si zase můžeme udělat obrázek o tom, jestli je jako schopný se předem připravovat na nějaké zadané úkoly, které mu dáváte na střední škole. Já to teď vidím třeba na svém vlastním synovi, který začal studovat na střední škole a ten systém jako práce a přípravy se opravdu jako hodně změnil od základní školy a vidím, že to je jako hodně důležitá věc, kterou musí ten žák mít, jakoby tu vůli pracovat, připravovat se na hodiny, odevzdávat úkoly včas a podobně. Takže to se týče teda té prezentace. Tady mám jenom připomenutí toho, co už tady vlastně zaznělo několikrát, že je důležité, aby zkoušející při tom pohovoru s žákem s odlišným mateřským jazykem mluvil pomalu a zřetelně, aby se vlastně přizpůsobil těm řečovým schopnostem a dovednostem žáka. Tady to my trošku vám pomáháme v tom, že jsme vlastně se pokusili co jako nejpřesněji sformulovat ty otázky. Takže ty by vás vlastně měly vést a pomoct vám v tom, aby jste se ptali tak, jak je to pro ty žáky jako schůdné a čemu by vlastně měli už rozumět. To znamená, tam je zohledněná i ta slovní zásoba. A já jsem k tomu chtěla ještě dodat, že je docela důležité, myslím, že to tady zmiňovala i paní ředitelka ze Zatlanky, že je docela důležité jako mluvit pomalu a přizpůsobit se i v tom, že ta odpověď třeba toho žáka může jako déle trvat.
že ten žák si může v duchu trochu déle formulovat tu odpověď. My dost často jako učitelé, a vyplývá to i z různých výzkumů, jsme jako hodně netrpěliví a chceme tu odpověď po žácích hned, tak jenom chci připomenout, že opravdu je důležité jim dát poměrně dost času na odpověď a někteří žáci, mám s tím zkušenost i teď z druhého stupně, že prostě některým žákům ta odpověď jako déle trvá, takže dát jim opravdu jako čas, aby tu otázku mohli si sformulovat a potom vám ji říct. Další věci, které pomáhají porozumění, jsou jako nějaká gesta, opakování nebo uvedení konkrétního příkladu. Pokud třeba se vám zdá, že žák té otázce neporozuměl, tak můžete tam uvést nějaký příklad. Když se ho zeptáte, jaké máte koníčky, tak se ho zeptáte, rád jezdíš na bruslích, nebo je rád lyžuješ, nebo rád kreslíš. Tak tím vlastně mu můžeme jako pomoct v tom porozumění. Tak. Já to tady zase, protože tady tu část už jsme prošli, tak já se dostanu ještě dál. Jo, a teď vlastně tady mám schválně bílou stránku. Tu jsem tady dala schválně, protože jsem chtěla vlastně říct jenom pár poznámek k tomu, proč jsme tam nezařadili jako některé další úkoly. Určitě viděla jsem, že vlastně v těch návrzích od kolegů tady byly popisy obrázků. Ten popis obrázku, pokud by tam byl, tak zase bych doporučila ho zveřejnit na webových stránkách dopředu a třeba k němu dát i dopředu slovíčka. Protože já teď třeba se svými žáky z Ukrajiny jsme před Vánoci, jsem jim přinesla betlém a chtěla jsem po nich, aby popisovali ten betlém. A samozřejmě, jako žádný, všichni mi řekli, že nevědí, co to je a že vlastně to neumí popsat. A až teprve, když já jsem jim jako pomohla a řekla jsem jim, a vždyť znáš spoustu slovíček, vždyť jako můžeš o tom něco říct, to je muž, to je žena. Jo, a pak, když jsem jim vlastně řekla, to je tráva, oni, to je zlato a mají zlato a paní má oblečení a je tam kůň a kůň stojí v domě, jo, tak pak už dokázali vlastně ten obrázek mi popsat a dokonce jsem to spočítala, že ten betlém mi popsali asi 25 větami. Takže bych řekla, že u toho obrázku často ani tak nejde o to, že by nebyli schopni ten obrázek popsat, ale spíš, že nejsou zvyklí jako používat tu dovednost popisovat obrázek, přestože neznají ty přesné termíny, jako je třeba betlém, tři mudrcové, jo, jesličky. Ale že pokud je tedy navedeme nějakým takovýmhle způsobem, že jim dáme příklad, tak si myslím, že ten obrázek by vám dokázali popsat. My jsme tam ten obrázek takhle záměrně dávali, protože si myslím, že to potřebuje takovýhle komentář. Takže to jenom k popisu obrázku. Pokud byste ho tam tedy chtěli zařadit, tak si myslím, že jak vlastně kolegyně tam ukazovali, to se mi moc líbilo v Brně, že měli obrázek, který možná zveřejní na webových stránkách, mají k tomu daná slovíčka a třeba kdyby k tomu měli příklad jedné věty, tak si myslím, že zase to těm ukrajinským, ty ukrajinské žáky navede, jakým způsobem mají ten obrázek popisovat. Tak, to by byl popis obrázku, pak vlastně v některých těch variantách je i čtení s porozuměním. To čtení s porozuměním je poměrně časově náročné na přípravu. Myslím, že to tam i kolegyně z Brna jako zmiňovala. A je vlastně obtížné, pokud byste chtěli mít jeden text na těch webových stránkách a další jiný text třeba na tom pohovoru, tak je docela jako obtížné sehnat nějaké dva srovnatelné texty, které by byly jako srovnatelné v obtížnosti a srovnatelné v kladení těch otázek. Takže to dávám ke zvážení. Je to disciplína poměrně jako náročná na tu přípravu a také musíte vlastně být trénovaní v tom, abyste uměli dobře vytvořit otázky na to čtení s porozuměním. A další věc je
dobré, pokud tady tu úlohu tam máte, mít nějak rozmyšlená kritéria hodnocení. To znamená, jestli budete u toho pak, jestli to bude písemně ty odpovědi, nebo jestli budou ústně, jestli v té ústní odpovědi budete hodnotit nejenom teda správnost té odpovědi, ale i nějakou třeba výslovnost, gramatiku nebo adekvátní slovní zásobu, plynulost a tak dále, jestli budete hodnotit, jestli vám bude stačit, že odpovídají jednoslovně, nebo jestli musí odpovídat celou větou, která ta kritéria budou mít větší váhu. Zdá se mi to, že už to je jako poměrně složitější na tu přípravu i na to hodnocení. Ale samozřejmě zase dávám ke zvážení a jenom spíš upozorňuji na nějaké možná úskalí při přípravě té úlohy. Další ještě úskalí, které tam je, že pokud byste dávali text čtení s porozuměním, tak ten pohovor se vám vlastně trošičku protáhne, protože vy musíte dát dostatečný čas na tu přípravu a pak ještě vlastně na vypracování těch otázek a na tu prezentaci. Takže bych řekla, že to určitě zabere, já nevím, podle typu textu, ale třeba 10-15 minut to může být, pokud ten text je nějaký delší. Tak a ještě další vlastně úskalí a poznámka k tomu čtení na hlas. Já vlastně jako rozumím tomu, že si chcete nějak ověřit to, jestli jako žáci jsou schopni číst ten český text, ale pokud teda si budete mít na webových stránkách zveřejněné ty pokyny a budete tam mít zveřejněné ty otázky, tak tím vlastně i zároveň si ověříte, že ti žáci jako česky umí, protože si ty otázky přečtou. A jenom poznámka k tomu čtení nahlas, je to poměrně jako složitá disciplína, je to těžké a je to těžké i pro jako české děti, já učím, nebo české prostě, české rodilé mluvčí, já učím v České televizi to, jak mají redaktoři načítat ty příspěvky a pokud to mají jako načítat nahlas nějaké texty, tak je to poměrně těžké, musí se to učit, musí se to trénovat. Já sama jsem to teď jenom zkoušela s těmi svými ukrajinskými žáky na druhém stupni a nejdřív jsem jim dala v jedné půl hodině vlastně text, ve kterém měli si ten text přečíst a doplnit do něj slova. Byl to text, který už jsme předtím dělali, takže z nabídky mi doplňovali slova do textu. Tady tu úlohu měli docela rychle hotovou. A pak jsem vlastně jim dala přečíst jako další část toho textu stejného, který jenom dál pokračoval na hlas. A to musím říct, že jim docela činilo potíže. Takže zase jenom upozorňuji na to, že to zkoumání toho, zda umí ten text číst nahlas, jako jim prostě dělá větší obtíže. A taky my asi i na střední škole a i na základní škole na tom druhém stupni už spíš jsme zvyklí pracovat s texty, které jsou určené pro to tiché čtení, takže hodně jsme jako trénovaní na to, abychom četli text potichu a ty texty jsou určené k tomu tichému čtení. Takže tady jenom upozorňuji zase na nějaké možné úskalí toho čtení na hlas. Tak a z bílé stránky se dostáváme na další stránku, už se chýlí tady moje prezentace ke konci. Myslím, že to bude jak v té variantě od kolegyně ze Zatlanky, tak v té variantě u kolegyň z Brna, jak a co se může hodnotit. Kolegyně tam pracovaly s body. Já vám ukážu za chvíli tabulku, kde spíš pracujeme jako trošku jiným způsobem, ale tady spíš bych se chtěla věnovat tomu, co můžeme hodnotit. Zmiňujeme tady to, jak vlastně se žák na pohovor připravil, to znamená, jak dokáže reagovat na ty otázky, se kterými se měl možnost seznámit dopředu. Takže jak se jako opravdu připravoval na ten pohovor, jak seriózně, důkladně, odpovědně se připravil, protože ty otázky znal, vlastně ty okruhy znal dopředu. Hodnotíme také to, zda se umí zeptat, pokud nerozumí otázce, to znamená nějaké jako schopnosti reakce a schopnosti se doptat, pokud něčemu nerozumím.
Díváme se na to, zda jsou žákovi odpovědi obsahově srozumitelné, to znamená, jestli jako odpovídá na to, na co jsme se ptali. Další vlastně věc, kterou můžeme hodnotit, nebo které se můžeme všímat, které si všímáme, jsou nějaké gramatické chyby v odpovědích žáka. A pokud nějak do jaké míry brání v porozumění. Pokud brání zřídka, tak pak to je v pořádku a chápeme to, že to je jako srozumitelná odpověď. Pokud tomu jako brání hodně, tak pak spíš se třeba přikláníme k tomu, že by tu tady v téhle té oblasti v tom pohovoru neprošel. U ukrajinských žáků se budeme určitě setkávat s tím, že budou vynechávat pomocné sloveso být u minulého času. Je to věc, se kterou se určitě potýkají všichni učitelé češtiny jako druhého jazyka, kteří pracují s ukrajinskými žáky, jistě to trénují, ale je to něco, co bude ještě dlouho trvat, než si zvyknou to automaticky používat. Takže hodně často se setkáte s tím, tady máme teda třeba příklad byl venku, místo toho byl jsem venku. Ale zase bych řekla, že už jsou ukrajinští žáci zvyklí na to, když se jich doptáte a byl si to ty, ty jsi byl venku nebo tvůj kamarád, tak už zase si to uvědomí a jsou schopni reagovat správně. Tak, další věc, kterou můžeme hodnotit, je žákova výslovnost, to znamená, zda je srozumitelná. Musíme si uvědomit, že to určitě, že ta řeč bude určitě nést nějaké stopy mateřského jazyka, včetně intonace. A poslední věc, kterou tady taky kolegyně zmiňovaly, které si všímají u toho pohovoru, a to je nějaké jako respektování kulturních specifik České republiky, to znamená, že umí pozdravit, není překvapený tím, že si třeba podáváme ruku, že vyká v hovoru s vámi, že přijde na ten pohovor včas, že přijde připravený a podobně. Tak, takže tohle to jsou vlastně věci, kterých si můžeme všímat a které hodnotíme. A k hodnocení tady já vám ukážu vlastně tu tabulku, která vychází, myslím, z tabulek, které mělo jako ministerstvo školství a možná i magistrát na svých stránkách, tak my jsme tady nějak to jenom drobně upravili. A jak vidíte, tady máme jenom dvě takhle rubriky, nehodnotíme to bodově, ale ano, ne. A to hodnocení, v tom hodnocení jde vlastně o takzvanou dichotomickou volbu, to znamená, že u těch jednotlivých otázek si zaznamenáváte, jestli tady v těch okruzích, jako to většinou bylo ano, nebo většinou to bylo ne. Takže si zaznamenáváme, jestli jsem tomu rozuměla, jestli to bylo obsahově správně, jestli ta výslovnost nebránila porozumění. Pokud tomu tak bylo, tak zaznamenám ano. A pokud teda celkový výsledek, potom, když to tady spočtete, ten počet ano a ne je 50 na 50, tak pak můžete dát třeba další doplňující otázku a pak se teda můžete rozhodnout, zda ten výkon žáka je dle vás dostatečný nebo nedostatečný. Takhle tady vypadá ta tabulka, kterou můžete použít. Jsou tady, já jsem tady rozepsala ty věty, které se týkají prvního okruhu informací o sobě, ale tady, jak vidíte, jsou pak volné řádky, takže si tam můžete doplnit otázky, jaké chcete. Zase je to návrh toho, jak by ta hodnotící tabulka i ten pohovor mohl vypadat. Takže jsme se dostali tady na konec tady toho návrhu a jak říkám, je učení hodně těm školám, které nemají zkušenosti a jako hodně se pokouší vám pomoct třeba i s formulací těch otázek. Takže já moc děkuju a doufám, že jak vlastně ukázky těch pohovorů mých kolegyň, které mluvily přede mnou, tak ten, o který jsem tady komentovala, já vám nějak jako pomůže si utvořit nějakou vlastní představu o tom, jak pohovor by mohl vypadat a na co klást důraz při tom pohovoru a čeho si všímat. Děkuju moc. Děkujem. A já předám slovo Radimovi Ošmerovi,
metodikovi Národního pedagogického institutu. A než Radim ještě bude komentovat, tak já bych ráda řekla, že Radim je ten, který vám může poskytovat konzultace k vašim plánovaným zkouškám, pohovorům. To znamená, pokud byste si chtěli něco probrat, chtěli si něco ještě doladit, tak Radim za Národní pedagogický institut bude ten, který s vámi o tom může mluvit a může vám dát zpětnou vazbu, co kudy se dát třeba. Děkuju. Máš slovo, Radime. Dobrý den, děkuji. Já už jenom velmi krátce ještě bych chtěl zdůraznit, že ten dokument, který právě prezentovala paní Markéta Slezáková, je na webových stránkách Národního pedagogického institutu a dal jsem vám do chatu odkaz. Já už jenom opravdu jednu minutu, maximálně dvě, zhrnutí k tomu, co navazuje potom rozhovoru, když žáka přijmete. Já bych chtěl jenom zhrnout to, co jste slyšeli od paní Dvořákové, a to, co budu říkat, vychází ještě z komunikace s dalšími nejenom určenými školami, nebo dnes už tedy určenými, ale z komunikace ze škol, kde ze středních škol, kde ty žáky cizince, žáky s odlišným mateřským jazykem přijímali už dříve. Na prvním místě bych chtěl vyzdvihnout to, že je nutná spolupráce na celé škole s vedením, dalšími učiteli češtiny jako druhého jazyka a dalšími učiteli. Všichni by měli být informováni o tom, že na školu takoví žáci přicházejí, a všichni by se o tom měli dozvědět. To, co je důležité na začátku, je diagnostika, o které mluvila paní Dvořáková. Je důležitá nejenom proto, abyste věděli, na čem jste, ale taky pro rozřazení například do různých skupin těch žáků. Jako nejjednodušší podpora je samozřejmě kurz českého jazyka, když pokud jste školou určenou, tak je to samozřejmé. A je možné ale hledat různé zdroje financování i mimo tento program. To, co mi přijde velmi zásadní, je práce se skupinou českých žáků a ukrajinských žáků a vyjasnění si toho, kdo je za co hodnocen. To, co se ukazuje jako klíčové na všech školách, je spolupráce učitelů češtiny jako druhého jazyka a učitelů odborných předmětů, aby si vzájemně vycházeli vstříc, radili si, případně docházelo k nějakému předučování látky. Byly zmíněny a v chatu taky diskutovány dílčí cíle v hodinách. Děkuji paní Dvořákové za odpovědi. Myslím, že tam to bylo jasně uvedeno, když tak si dohledejte. A zmíněna byla taky spolupráce s pedagogicko-psychologickou poradnou. Chtěl bych říct, že dneska existuje, už jsme v situaci, která je hodně odlišná než před několika málo lety, třeba před dvěma, kdy je opravdu obor čeština jako druhý jazyk už se pomalu etabluje, a pokud jako dříve nebylo možné získat lektora nebo učitele češtiny jako druhého jazyka, tak dnes už je to mnohem snazší. Nejenom a i jeden z těch důvodů je ten, že v Praze i v Brně jsou na fakultách filozofických a pedagogických už obory, kde vycházejí absolventi, kteří už toto studují na svých fakultách a už se tomu věnují odborně po celou dobu studia. A to je jeden z důvodů. A pokud byste tápali a hledali, tak si myslím, že je možné při hledání těchto pedagogických pracovníků se obrátit na tři instituce. Jednou z nich je Národní pedagogický institut samozřejmě, ale tam spíš méně. Potom můžete se obrátit na METU a na Centra pro cizince. Centra pro cizince má každé krajské město a je možné s nimi navázat nějakou spolupráci, minimálně v Jihomoravském kraji. Poskytujeme toto poradenství školám v rámci našich služeb. A o dalších zdrojích financování jsem mluvila. Poslední je taková vize do budoucna. Samozřejmě velkou otázkou je odborná čeština.
na středních školách a my se do budoucna budeme tomuto tématu věnovat v Národním pedagogickém institutu, tak snad se můžete i těšit na webináře, které se tomuto tématu začleňování do odborných předmětů na středních školách budeme věnovat. Děkuji za pozornost, to je z mé strany všechno a otevírám diskuzi. Tak, děkuji Radimovi za zarámování. Já poprosím nebo dám prostor, pokud byste se chtěli na něco zeptat, můžete si zapnout mikrofon, kameru, budeme moc rádi, když s námi budete komunikovat online zvednutím reakční ručičky, se můžete přihlásit do diskuze a budeme moc rádi, pokud třeba budete položit doplňující otázky nebo budete chtít i okomentovat něco, co z vaší zkušenosti třeba je. Tak, paní Cupáková, máte slovo. Den, doufám, že jsem si pustila mikrofon. Slyšíme se? Ano, slyším. Já jsem tam do chatu dala dotaz a ten dotaz zněl, že pracuji na gymnázium v Brně. Jsme čtyřleté gymnázium a měli jsme tady 2 roky zpátky uchazečku ze Sýrie. A chtěla jsem se zeptat, zda je jasné, že tedy neuměla češtinu a nakonec jsme ji tedy nepřijali, ale měli jsme my povinnost nechat přeložit matematiku do jejího rodného jazyka? Nebo mohla si požádat? Protože tady jste říkali, že když je to v Ukrajině. Teď slyším. Poprosíme paní Krčmářovou o odpověď. Ano, dobrý den. Ne, opravdu ten překlad do ukrajinštiny je naprosto výjimečný, teď v souvislosti vlastně s tou migrační vlnou, ale standardně se nepřekládají, ani není povinnost, ale ani není možnost překládat do rodného jazyka. Prostě to by nebylo samozřejmě v silách žádné školy, abychom to mohli po někom chtít. V silách nás jako ministerstva by nebylo v žádném případě překládat jednotnou zkoušku do všech možných jazykových mutací, takže ne, s tím se nepočítá a myslím, že ani do budoucna se teda s tím nepočítá, nebo neumím si to vůbec organizačně představit. Dobře, děkuji vám moc. Já děkuji za odpověď. Já bych jenom doplnila kolegyně z ministerstva, že Národní pedagogický institut poskytuje bezplatné překlady a tlumočení pro takové situace, kdy třeba rodina přijde a má zájem o studium, rodiče nerozumí, tak aby vlastně škola mohla poskytnout všechny informace, tak nabízíme bezplatné tlumočení. Stejně tak překládáme například podklady ze země původu, když přijdou, nemáme úřední razítko, překládáme běžným způsobem, ale je i tato možnost, pokud byste řešili problém, tak jsme vám k dispozici na každém krajském pracovišti. Tak, Lenka Hloušková, máte slovo. Spíš takovou plnou úvahu nebo doplnění, jak jsem slyšela strukturu. Nejste slyšet. A Halko, máš vypnutý mikrofon. Nemám mikrofon. Jo, vy máte zapnutý mikrofon, ale nejste. Já mám vypnutý mikrofon. Tak zkouším ještě jednou. Teď je to lepší. Vemte to ze žaludku. Já jsem dala úplně 100% hlasitost. Tak děkuji. Ještě jednou Lenka Hloušková z Národního pedagogického institutu a já mám spíš takový doplňující komentář ke struktuře toho přijímacího pohovoru. Ve všech těch případech se objevovalo, že po těch žácích se chce volné nějaké vyprávění, buď podle obrázku, anebo potom podle nějakého zadání, že zadat prezentaci. Mně napadlo, že na některých školách jsou už, nebo realizují se takzvaná kariérová portfolia a vlastně v tom volném vyprávění to zadání by mohlo být, aby ten žák prezentoval sám sebe, své zájmy, zejména třeba z toho hlediska odborného vzdělávání, jako představit, co, proč se o ten obor zajímá, co dělá, jaké má třeba i výsledky v nějakých třeba i volnočasových aktivitách. Tak spíš jenom takové, jako, takové doplnění na zvážení v nějakém podobě třeba zadat v tom volném vyprávění i třeba tady tuto podobu s tím, že by oporou pro toho žáka nebyl obrázek, ale to jeho portfolio, které by
pokud by ho měl samozřejmě, tak by ho mohl používat. Děkuju. Já vám děkuji za doplnění. To je samozřejmě, proto se tady scházíme takovém počtu, aby jsme se navzájem doplnili, aby jsme ty informace dali co nejkomplexněji dohromady. Takže děkuju. Paní Soukupová, máte slovo. Dobrý den, Soukupová, učiliště Úkrbu Praha 10. Já jsem chtěla jenom se zeptat, prosím vás, na ty termíny, kdy se mohou konat ty rozhovory s cizinci, tak my si je děláme už několik let, co je to možné, i s těmi uchazeči o tříleté obory. Učňovské, to znamená, tam se nejedná o maturitní zkoušku ani o jiné přijímací zkoušky, ale protože jsme gastronomie, tak si tam vlastně zjišťujeme právě tu zásobu nějakou, poněvadž když ti žáci chodí potom na praxe do hotelů, restaurací, cukráren, tak my potřebujeme, aby už komunikovali nějakým způsobem, jinak nám je na tu praxi ti majitelé nevezmou. A já jsem se teda chtěla zeptat na ten termín těch rozhovorů, jestli teda, jak tam je v té prezentaci bylo ostatní obory 22. až 30. dubna, jestli to nemůžeme udělat jako dřív, třeba na začátku dubna tady pro ty učňovské obory. No ne, bohužel ne, já jako chápu, ráda bych vám vyšla vstříc, ale prostě školský zákon jednoznačně říká, že obory vzdělání mají mít ten a ten termín a ten je třeba dodržet, je to z toho důvodu, aby se to jakoby nekrylo, protože v tom termínu předtím oni tam můžou dostat pohovor, pokud se třeba dají druhou přihlášku na maturitní obor, tak v tom termínu oni můžou dostat teda pohovor nebo budou dělat nějakou školní přijímací zkoušku nebo jednotnou zkoušku a tak dále. Proto jsou prostě ty termíny takhle rozdělené v tom školském zákoně, takže vy musíte i pro ten pohovor dodržet ten termín. Mě to zarazilo z toho důvodu, že vlastně je to ten paragraf 60b, kde se mluví o přijímacích zkouškách a my to jako nepovažujeme za přijímací zkoušku, když je to učení. Já tomu rozumím, my jsme to řešili, ono to není jednoznačně stanoveno, my jsme to řešili v souvislosti s covidovou situací, kdy to bylo úplně celé jako rozházené ty termíny a v tu dobu prostě se došlo k tomuhle závěru, že je potřeba prostě je to takhle, to takže my to budeme respektovat a potom bych jenom se chtěla ještě vyjádřit nebo říct naši zkušenost, jak vlastně tam také byla ukázka nebo rada s tím, že si může ten žák připravit nějakou prezentaci nebo ten uchazeč a podobně, tak my s tím nemáme dobré zkušenosti, poněvadž nemáme tady jenom ukrajinské žáky, s kterými děláme rozhovory, že jo, vietnamské a všechny možné národnosti. Oni, když si něco připraví dopředu nebo i sami iniciativně, aniž my to požadujeme, tak v podstatě bych řekla, že jsou velice dobře schopni se naučit něco jako básničku. Začnou, jak se jmenují, odkud jsou. To česky prostě převypráví, to je někdo naučí, ale co máme zkušenosti, tak velmi často v těchto případech vůbec nevědí, o čem mluví. Takže my jsme od tohohle ustoupili a skutečně ověřujeme tu komunikaci a prostě ten rozhovor vedeme tak, aby dopředu úplně nevěděli, na co se jich budeme ptát, protože oni jsou úžasní, oni se naučí třeba 5minutový monolog, kde česky o sobě řeknou všechno, ale potom, když to s nimi začneme třeba rozebírat, začneme se na něco ptát, tak vlastně vůbec neví, co povídali, někdo je to naučí. To se nám ukazuje hodně u třeba vietnamských žáků a podobně. Tak jenom chci říct tuhle tu zkušenost, že jsme od toho ustoupili. Děkuji, jo. To je všechno. Já vám děkuji za tu vaši zkušenost. Já bych poprosila Markétu a Radima, jestli by třeba tohle ještě neokomentovali, vlastně to naučení se dopředu něčeho, protože my jsme o tom mluvili jako o vlastně předpokladech ke studiu. A jestli by se to... Vlastně my jsme, proto my tam máme tu první část, která je vedená právě formou rozhovoru, aby se zjistilo, a těch otázek tam je hodně na výběr, abyste mohli reagovat konkrétně na to, co ten uchazeč říká, takže to by měl být nějaký rozhovor, ta první velká část. A ta druhá část spíš...
co nás vedlo k tomu, aby se to ta témata, která tam byla spíš nějaká témata jako osobní, to znamená něco, co jako nemůžu asi najít někde na Wikipedii, protože taky v některých těch námětech na ty rozhovory bylo i třeba, já nevím, řekněte něco o Praze nebo řekněte něco o Karlově mostě, tak to právě tam jsme viděli to nebezpečí, že se to právě ti žáci naučí z Wikipedie, že se to naučí na spaměť, ale to my úplně tak zkoumat nechceme. Takže proto spíš ta témata v té prezentaci se měla odpichovat do nějakých, něco jako říkala kolegyně z NPI, něco jako to portfolio, že vlastně budu mluvit o sobě a o svých zkušenostech, co už se tak moc možná naspaměť nemůžu naučit, ale je možné, že ti vietnamští žáci se prostě pokusí naučit i tohle, jo, ale to zas asi nebude případ jako všech těch žáků a všech případů. Tak spíš, že tam je ta kombinace prvotního toho velkého rozhovoru a pak teprve dát příležitost jemu, jestli se nějak na to dokázal připravit tou krátkou prezentací. Takže to by ten velký pohovor by, nebo ten velký pohovor ve smyslu těch otázek na těch pět témat by tomu jako měl předejít, aby se ten žák prezentoval jenom nějakým mluvením na spaměť. Tak jenom tak, děkuju. Děkuji. Já jenom chci říct, že to jsem chtěla říct i jako zajímavost, jako že jsou třeba i šikovní v tomhle smyslu tak, že skutečně se naučí něco hodně dlouhého i vyslovují, ale potom třeba, když se začneme k tomu ještě vracíme a něco ptá, tak zjistíme, že třeba je to někdo naučil a nevědí moc, o čem mluví. Ale to se netýkalo ukrajinských žáků, tohle to úplně. Dobře, děkuji. Děkuji za sdílení, to je moc důležitá věc, protože je to o tom, že přemýšlíte o těch věcech a vlastně sdílíte svoje zkušenosti pro ostatní. Děkuji moc. Jitka Králová se ještě hlásila, máte slovo. Dobrý den, já se s vámi teda podělím o takovou zkušenost nebo zkušenost. Je to, my jsme škola pro sluchově postižené žáky a jsme teda škola, která vzdělává žáky od mateřské školy až po střední školu. A po střední školu, jak máme tady učební obory, tak i hotelovou školu a máme taky už tady i ukrajinské žáky. Jak v mateřské školce, tak na základní škole a na střední škole. A jako opravdu se to všechno učíme, je to hodně náročné, hodně. Na základní škole teda obrázky a individuální přístup, je fakt, že těch žáků je tam méně v té třídě, ale je tam i asistent a na střední škole to řešíme hlavně názorností a máme tady dva učitelé, kteří teda jeden je má aprobovanou ukrajinštinu a druhá paní učitelka má základy, že její rodiče byli z Ruska, takže to zvládáme. Ale chci se tak jako trošku i zeptat, jestli někdo s tímhle má zkušenosti vzdělávat žáky s handicapem, tyto ukrajinské žáky, protože k nám chodí. Máme tady, ještě jsme teda před přijímačkama, tak nevíme, zda se k nám budou zase hlásit teda do těch prvních ročníků. Projevují zájem, protože s tím handicapem jsme, těch škol je málo v České republice. Určitě. Tak děkuji i za tohleto sdílení. Ten handicap, který máte na mysli? Sluchový handicap. Sluchové. Sluchový. Takže v podstatě nehledě k tomu, že pro žáky se sluchovým handicapem odborná terminologie je dost náročná, všechno jim to musí vysvětlit. A teď ještě ty žáci, když jsou z Ukrajiny, mají sluchový handicap a znakový jazyk třeba ani někteří nepoužívají, nebo tu mezinárodní znakový jazyk my zase tady taky tolik nepoužíváme, takže se musíme nějak při té komunikaci hodně sjednotit. Takže tak nějak jako za prvé chci jako říct, že i tenhle problém tady v této společnosti je a kdyby někdo sám třeba měl nějaký podnět nebo nám i v této situaci mohl něco zinovovat, tak to rádi uvítáme tedy. Děkujeme za ten podnět. Děkuju.
Já bych teda doporučila, ještě bych přihřála malinko polívčičku Národnímu pedagogickému institutu, protože my máme takovou, na Facebooku máme takovou komunikační platformu, která se jmenuje Učíme cizince, pomlčka informační platforma NPIČR. A tam se nám vlastně daří propojovat pedagogy z různých oblastí právě s různými problematikami. Řešili jsme tam třeba začleňování žáků do matematiky Hejného. A takže i doporučuji facebookovou skupinu na Národního pedagogického institutu, kde by takováhle otázka položená mohla také najít možná partnery pro komunikaci. Takže i tohle bych vám možná nabídla. Tak. Jo, a já bych to ještě teda doplnila. Určitě vím minimálně o jedné kolegyni, která na Filozofické fakultě na katedře českého jazyka a komunikace studovala český jazyk pro neslyšící a pak češtinu pro cizince. Takže určitě bych řekla, že je možné, že tam nějakých takových jako kolegů, kteří se věnují tady těm jako jiným češtinám bude víc, tak třeba se obrátit i na Filozofickou fakultu, kde přímo se jako věnují tady tomu oboru češtině, českému jazyku pro neslyšící a možná budou mít na tip někoho, kdo se zároveň věnuje i tomu oboru čeština pro cizince. Protože to je vlastně všechno pod jednou katedrou, takže si myslím, že tam by mohla být šance, že někdo takový tam bude. Takže to je jenom takový malý tip. Děkuju. Je to hodně specifická záležitost, to, co hledáte, ale i kdybyste si ozvala i mě třeba do mailu, tak já můžu zase tu informaci předat dál kolegům, kteří řeší přímo žáky s tímto handicapem a můžeme propojit ty informace a můžeme zkusit najít někoho, kdo právě nahlíží do obou těch schránek problematik. Takže klidně se mi ozvěte i do mailu. Já to zkusím zkomunikovat. Děkuji. Výzvy, to je naše. Děkuji moc krát. Tak jo, takže já bych všem moc ráda poděkovala všem našim lektorům a účastníkům dnešního webináře. Bych poděkovala za to, že se s námi podělili o své zkušenosti, že se nebáli vystoupit a že se na to poctivě připravovali, protože za dnešním webinářem je opravdu hodně poctivé přípravy a kolegové se tomu věnovali s velkým nasazením, tak aby ten dokument vlastně byl použitelný třeba pro vás a ty výstupy byly pro vás vodítkem, jak se v té oblasti zorientovat. Takže všem moc děkuju. Kdybyste cokoliv potřebovali, jsme vám k dispozici samozřejmě k otázkám. Všechny materiály, o kterých jsme tady dnes mluvili, vám pošlu v závěrečném e-mailu a kdybyste cokoliv dalšího potřebovali, tak se neváhejte na nás obrátit. Mějte se moc pěkně a přeji hezký zbytek dne a hodně zdraví a spokojenosti do nového roku. A kdybyste chtěli, tak Báro, máš ještě slovo za MŠMT, prosím tě. Aha, děkuju, to jsem nečekala. Protože webinář byl ve spolupráci s MŠMT, ale tak máš slovo, já se omlouvám, že jsem to takhle. Ne, to vůbec v pořádku. Já jsem samozřejmě ráda, že to všichni takhle zodpovědně přistupují k přijímání uchazečů z zahraničí a já věřím, že se ten systém toho přijímání bude neustále zlepšovat, protože se tím čím dál víc lidí zabývá a máme tady čím dál víc pedagogů erudovaných a tak dále. Takže já taky všem děkuju za pozornost a jak jsem říkala, určitě se neváhejte na mě obrátit, pokud legislativně budete potřebovat s něčím pomoct. Naschledanou. Tak já taky moc děkuju a mějte se krásně. Krásné odpoledne. Děkujem. Mějte se hezky, děkuji za pozornost. To mám báječný kolegy, co? I se hezky všichni rozloučí. Já se na to pyšná. To jsou báječní lidi všechno. Tak.